Dobrý den a ahoj, je tady nový Foodcast. Fortuna Liga je zpátky a s ní samozřejmě i my dva tady právě ve Foodcastu. Já jako podaný a taky můj parťák a kolega, krásně voháknutej ve Viktoriánu David Sobišek. Ahoj Davide. Přesně tak, obleky na míru, paráda, cítím se v tom krásně, je takový teplákovitý materiál, ale elegantní, praktický, strečový, vynikající, doporučuji. Tak se ho hlavně nezašpiní. Dobře, až <laughs> potom si dám. Něco pití. Pozorní diváci na YouTube, samozřejmě už si všimli, že tady ještě jedna židle navíc, protože dnes čekáme hosta, ale až v závěru review, protože budeme probírat Spartu, přijde Kuba Pešek z AC Sparta Praha. Ještě na tréninku, takže čekáme na Kubu, až dorazí a těším se na něj, protože měl dobrý víkend, mm -hmm. na časování jako pozvánky je hodně dobrý z naší strany, dal goleček, má to příběh, Moc se na těším. Přesně tak. A my můžeme jít pomalu na aktualitku. Aktualitku. Jedna jediná slávěstky deklasovali kluš i v odvetě a jsou v lize mistryň. Sparta naopak končí. Fotbalistky Pražské slávy v odvetě playoff o postup do ligy mistrů zvítězili 6-0 na hřišti Olympie Kluš. V součtu s domácí výhrou 5-0 prošli po druhé za sebou do skupinové fáze a letní soutěže. Tu si naopak nezahrají Spartianky, které po úvodní porážce 0-5 nestačily na Eintracht Frankfurt ani ve středu na letné. Prohráli v pátek proběhl los základních skupin a zlávěstky čekají ve skupině ligy duely s Olympique Lyon, San Piltnem a norským SK Bran. No tak ať se daří. Ať se daří, hodně štěstí. Nebude to asi jednoduchý, ale, ale budeme to sledovat. je fajn, že postoupili a budeme to sledovat. Samozřejmě ženský fotbal sledujeme, Hyundai ho sleduje o něco více, tak budeme držet palce. A s Hyundai my jdeme na VRC. Jo, jedeme na WC. to jsem zvědavý. Nikdy jsem nebyl, nemám takovou zkušenost, nevím, co od toho očekávat, ale těším se tak. Rozhodně nebudeme stát u silnice. E, radši ne, máme se rádi na to. <laughs> Přesně tak. Hele, e, 12. kolo Fortuna Ligy se rozjelo ve velkém stylu a než... nebo tím začneme? Já nevím, asi jo, protože já to mám vlastně jako každý den do té doby jako v hlavě. Dobře. Pořád v podstatě. A i když jsem třeba včera byl ve studiu a měli jsme finito a viděli jsme jenom ty sobotní výsledky, tak to prostě běje do očí. 5 -9. 14 gólů, nový rekord samostatné první ligy. Dosavadním maximem bylo 10 branek v zápasech Slávia Uherské hraděště 9-1 v říjnu 95. A Jablonec Nojmo 5-5 v srpnu 2013. 14 gólů. Já jsem si to prožil s klukama a nevěřil jsem. Nevěřil jsem, co se tam jako odehrává. Nepamatoval jsem si absolutně žádný střelce, jak ty góly padly. Protože tohle je prostě anomálie. Hmm. Ty jsi říkal, že předtím byl rekord, to byla Slavia s Uherským hradištěm? 9-1. A s, 5 -5. S, To bylo Slavia loko Uherské hradiště, nějak takhle. Protože já jsem měl, tehdy mi strejda kazetu se střih celý ligy a tenhle ten zápas tam byl a my jsme toho tehdy doma úplně tolik jako na koukání neměli, takže já jsem ji viděl třeba 50krát a přesně tady tenhle ten rekord si pamatuju velmi dobře, ale Zlín s Bolkou to dokázali překonat, nicméně jak to tam prostě padalo. Já jsem si pořád říkal, jako co se tam děje, co to je, protože šílený a vlastně jako Zlín dal doma pět gólů když to vezmeš, wow, že jo, skvělý, hmm? protože s ním to tam jako úplně nepadá, no ale hmm. jako když dostaneš těch devět... Ne, ty doma je... pět a prohraješ o čtyři góly. Jako já, já, teďka v hlavě je hrozně litu v tom, že ty kluci si na to jako vzpomenou každou chvíli. Jako každou chvíli, ani nemusí vidět žádný sestřih nebo něco v novinách, nebo se s někým bavit, ale na tu mysl ti to skočí a to je fakt jako velký fail a oba dva brankáři se v těch zápasech teda rozhodně nepřevedli, nejenom, že teda dostávali branky, ale i docela dost těch branek šlo přímo za nima. Byl to nejšílenější zápas, jaký jsem ve Zlíně zažil, dát pět gólů je skvělé, devět by nedostali ani dorostenci, řekl domácí kouč Pavel Vrba. Jako nechci malovat čerta na zeď, ale po tady tom zápase jsem možná trochu i čekal a nedivil bych se tomu, kdyby Pavel Vrba přišel a řekl, já končím, pardon, omlouvám se. Hmm. No já nevím, co k tomu úplně říct, tady myslím si, že uh, všichni vidí, že to je totální anomálie, uh, my tady z průběhu té sezóny, jak týdle, tak i ty minulý úplně nechválíme. Tady samozřejmě nemůžeme taky, ale jak říkám, jako dali sice pět branek, nicméně uh, ty Boleslavy pokud možnili hrozně moc šancí a ten konec Jo, já vím, že si vlastně řekne, že už to možná je jedno, ale právě si pamatuju zápasy, kdy jsme ty první poločasy odehráli šíleně, dostali jsme třeba čtyři góly, tak si hlavně měl v hlavě, ať to není jako úplný průšvih. Jo, úplný a tohle to úplný průšvih je. Hele, Bolka vedla 1-0. <laughs> no to mi řekni, já se to taky jako úplně nepamatuju. No. 0-1, pak otočka během 4 minut na 2-1. Začne druhý poločas, po 30 vteřinách dáš gól na 3-1. To jsme končili studio, to mi říkal Rajny, hele 3-1 Zlín, říkám, ty hustý. A já jsem si před zápasem myslel, že by Zlín mohl bodovat. Fakt, jsem si to myslel, 3-1, říkám, ty tak se mi to potvrdilo. Jdeme do studia, My jsme se, úplně myšlenky. sedneme si, dobrý a Rajny, 3-3, hele 3-4. A já říkám, ne, jo, podívej, během 4 minut otočka z 3-1 na 3-4 a podle mě to tě musí v hlavě tak rozebrat, že už nejsi schopný v tom zápase jako vůbec nic. Ještě v tom srabu, ve kterém seš. Nevím, jak vždycky trenéři říkají po gólu, ať už dáš, nebo inkasuješ, tak hele, kluci teď se jako extrémně nesláv. soustředit. A bum, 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 a ty normálně vedeš o dva góly a najednou prohráváš. 3-4, 3-5, pak dáš kontaktní gól z penalty, 4-5, a zase si řekneš, ty jo, tak ještě Zkusíme to, 5-5 dorovnáme ten rekord, bude to plichta jako jablonec s kým, s Nojmo. A nestalo se. Mm. No jako schutí chutí si potom Bolešlovští zastříleli a to video si viděl taky, že my jsme se o tom už bavili. rudorajtra. Ne, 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 myslím jako kosy na sněhu, že jo? na sněhu. 5-9, 5-9 borci. E, jako jo, do jistý míry je to úsměvný, ale jak říkám, když se vžiju do role samozřejmě hráčů z Lína, tak vím, že zažívají ty poslední dny a asi i teďka, když je pondělí, tak i ty minuty, které jsou šílené a prostě si říkáš, ale kluci, to jsme fakt jako totálně zbaberali. No a, ale jak z toho ven, to nevím teda. Hmm. Vybavím se taky rozhovor po zápasové s Rudou writerem, že jako nejhorší je, že makaj, dřou, běhá jak blázni a potom přijde tohle z a takový to video, který ještě kulovalo na sociálních sítích z té tiskovky, je to nějaký rekord, no pravděpodobně jako bude. To je v... hodil jako flaškou, protože přesně věděl, jak si říkal ty na začátku, že jim to teď bude každý jako předhazovat, připomínat, vzpomenou si na to a asi to jako nechceš zažít. No. Hmm. Dva dvougolový, tři dvougolový střelci tam byly. Mareček, Javo, Kušej. Mm, kušej hlavou. Tyjo, to bych vyzvihnul. Jo, a to bylo hezký. To pěkně hezký tyč, pěkný. Pak ještě Matěják, do prázdní lavačkou. Mm, hele, Rakovanovi se to taky jako úplně nepovedlo. Vlastně Ale nejde ti to v tom zápase, jako dostáváš góly, nemyslím teď jako brankáře, ale tým a v té situaci, kdy mu to tam nahrával Bukarinovič, který si myslím, že to asi nemusel brát takhle hluboko, ještě na dlouhou nohu mu to přihrál, si myslím, jako slušně napravou a on se to snažil někam jako rozehrát, ale tam nebylo komu, jako tam, kam to kopnul. A přišlo mi, že to vlastně jako trefil asi i tak, jak chtěl, že tam možná toho hráče nějakýho viděl, nebo střed myšlenek, nevím, ale, ale Matějak to dostal na své B a dokázal to teda jako velmi dobře proměnit. Jako Declan Rice, jestli hmm. já jsem se si viděl. No, teď o víkendu? Si. Ne, neviděl. No, no, tak něco podobného. Bankář rozehrával, Rice přiběh z jedničky to pravačkou, to teda trefil hmm. prázdný a teďko Matěják lavačkou. No. Hmm. když to jde, tak to jde, no. Jasně. No, to byl tady hodně bláznivý zápas, který se hrál ve Zlíně, ale asi největší překvápko se stalo v Liberci. Liberec Plzeň 3-0. Liberec zahrál celý 90 minut, což potřebovali jako sůl. Víme o tý jejich bilanci v posledních 30 minutách před tady tím zápasem skory 1-9. Ztráceli tam zápasy, ztráceli tam body, jinak by ten tým byl třeba úplně někde jinde, ale proti Plzni po reprezentační přestávce to zvládli, v 17. minutě 1-0, pak právě v tom období, kdy začínali uvadat, tak přidali druhý gol, který byl podle Luboše Kozla klíčový. v závěru ještě třetí branka a Viktorka Plzeň do ofenzivy, jako čekal jsem něco víc od velmi dobrýho ligového útoku, šance Šulce, mm -hmm. hlavou, to byla v mm. 15. minutě, zastavo 0-0, ale potom Kutíč, to bylo se tím nástřel do vápna, klika, ale nevybavím si nějakou jako velkou další, další loženku. Větorky. No, pak jenom ten bucha, že jo, tam byl takový ty polon, Ach, to nebylo, že to nebyla to, to loženka. Stáno. Ale mě, mě, jako u toho Liberce sympatický vlastně já vidím, že tam mají dobře nastavený ty začátky těch zápasů, co se jako opakuje, že tam jsou dobrý a to je vlastně něco, jako čeho chce každý trenér docílit, jo? aby prostě ten fokus už byl na ten začátek a tam si do těch hráčů dokázal dát tu energii, což se jim daří, ale oni samozřejmě potom vždycky odcházeli po té 60. minutě, jak si zmínil, teďka to zvládli, tam jako tupta, prostě vzal nohy na ramena a to z velké části samozřejmě jeho gol, protože to byl velký kus práce, skvělý sprint, jako ten zápas v podstatě jako udělal tak nějak jako on. Uh, viděl jsem i jako zajímavý střelec, třeba to Domči Preisslera, myslím, že pravačkou, což úplně jako není jeho standardní zakončení, ale Liberec se tam cpal a dokázali to uh, v podstatě udržet celý zápas. A pro mě byla otázka, jestli vlastně zvládnou navázat na ten dobrý výkon proti Slavy no. No, a měli těžkého soupeře opět Je, právě. a zvládli to. No. Jo, jo, celý 90 minut hráli. Myslím si, že Marian Tvrdoň byl namočený ve všech třech gólech. Ten první utupty mu to skočilo, jasně, ale měl se to vyrazit. Tam už byla jedna střela předtím. Jo, jo. Miť, A... Gali ho z dálky. A to jako nebylo to úplně lehké, ono to trošičku vypadlo, ale taky skákalo to. Nemyslím si, že byla úplně teda jako jednoduchá tu zvládnul, zlikvidovat. Řekneš si, tak jako ten brankář se do toho dostal. Z mého pohledu to nebyla jako úplně lehká situace na řešení, ale jak říkáš, ta střela tupty, to si myslím, že rozhodně vyrazit měl a podle mě, když se na to podívá, tak asi i sám bude vědět, že tohle to většinou minimálně vyráží. Pak centr tupty, jasně, Kulenovič asi se čekalo, že to narvez jedničky, zpracoval to, Myslím si, že Indrastan, jak by tam byl dřív a ještě by se roztáhnul a on nějaký mohutnej, tak by to měl zakončující o něco náročnější, no a v 86. je se neviděl pořádně, dostal se do divného zákroku, vlastně byl na kolenou, pak jenom rukou před sebe trochu balon plácnul, doběhl červ, doklepl to do prázdný, nebyl to určitě jeho zápas a Miroslav Koubek ho teda částečně podržel po zápase, že to jako nechce házet na něj, ale zároveň zmínil i, i mladýho Bajera, který je připravený. Uh, Já jsem se sem zvědavý, jak to, jak to, nakonec bude, ale i z toho vyjádření Marka Bakoše před zápasem, i z vyjádření Miroslava Koupka po zápase, si nemyslím, že Jindra Staněk bude jako ready během třech dnů. Hmm. Myslím si, že ta absence bude týdenní, hmm. třeba několika týdení, takhle. Ale u toho tvrd, tvrdoně do těch dalších zápasů fakt bude záležet na tom, jak bude působit v tom tréninku teďka. Jo, jestli uvidíš, že je z toho je jako zlomený, hmm. budeš tam mít určitý hry, nějaký malý hry jo, se zakončením, tam uvidíš, že si ten brankář prostě nemá nějaký jako brouka v hlavě, že je nalomený, pak když by nebyl, tak ho vlastně jako můžeš podržet. Ale pokud bys tam viděl, že prostě není jistý, že to má v hlavě, tak si myslím, že je rozhodně lepší vystřídat, protože tam může přijít zase jako nějaký kicks jenom z toho, že si vlastně jako nebudeš jistý tím svým rozhodnutím, jestli chceš já boxovat, nebo jestli to chceš chytit, vyběhnout a tak a ve finále se může klidně jako opakovat něco podobného, takže tady tohoto pro trenéra bude hodně záležet na tom, jak se bude jevit v těch dalších trénincích po tom zápase. Miroslav Koubek po zápase výkon považuje za poctivý, mužstvo z pohledu nasazení přístupu, usilovnosti, snahy s tím něco udělat, zase tolik vytknout nemůžu, udělali jsme chyby, proto jsme prohráli, to je fotbal. Hm. OK. Uh, Rafael mi out do konce podzimu, tady z toho zápasu. Srazil se tam se svým brankářem, myslím, že to hmm. bylo. Nevím. Nevypadalo to úplně jako extra vážně. A dneska přišla zpráva, že musí na operaci, jde na ní v úterý, podstoupí v nemocnici v Plzni, bude chybět do konce podzimu a to vyjádření na webu Viktorky Plzeň bylo takový neurčitý, že doba rekonvalescence u tady toho zranění je proměnlivá, je individuální, budeme dělat všechno pro to, aby byl co nejdřív zpátky. No, bojím se toho nejhoršího scénáře, což je křižák. No tak jestli to je křižák, tak to z toho ne, vyjádření jako, úplně jako nevyplývá. Přijde mi to spíš teda, že by nějaký, jestli teda to postraní vás, anebo a nebo... se neoperuje zase úplně. Postraní vás jako, záleží, jako máš asi poničený, ne? No, ale taky jsem ho měl, neoperuje se, jako můžeš ho naposilovat hmm. a, na, a nemusíš to řešit takhle. Meniskus, tak to je jako artroskopie, to je si za měsíc zpátky třeba, aspoň běhu. No, to je právě konec, že? No. Jako konec s půl soutěže, no? no. No, bojím se toho nejčernějšího scénáře, hmm. snad se to nepotvrdí. Hele, každopádně plzeň do ofenzivy 0, 0, a teďko je to na jiných při absenci do Miho. Ale mají z čeho vybírat. Určitě, určitě, ale prostě 6 plus 5, měl tam Ferrera, který byl bodový. Hmm. Tomáš Chory není tak bodový, Matěj Vedra v tom zápase v Liberci nebyl tolik vidět, Honza Kliment taky má zdravotní problémy, sbírá to, bude to na nich a dostanou šanci. No a Plzeň, jak jsi říkal, tak nebylo to úplně to jejich, ten jejich klasický ofenzivní orchestr, kde si jako dokážou vytvářet ty šance nějakými naučenými věcmi, ale i ta standardka třeba rozehraná na vidru si myslím, že jako ukazuje, že ten tým má nějakou sílu, ale mají i jako různé varianty, jak toho soupeře zaskočit, ale tady si myslím, že Liberec byl opravdu jako velmi dobře připravený dali zase gola v první půli, to je prostě u nich zásadní ty poslední zápasy a pak to dokázali udržet. No. Pardubice Olomouc 1-1, Východočeši Češi nevyhráli po páté za sebou a Radek Kováč, který nebyl na lavičce, protože měl čtyři žluté karty, musel v závěru zápasu asi hodně běsnit a smutnit, protože poslední centr v zápase od Andry Zmrzlého si srazil Halinský, podle mě jako s tím nemohlo nic, no, jako to, je úplně děláv, smůla. to je prostě smůla. A nejen pro toho hráče, ale i pro Pardubice, který byl jako fakt hodně blízko k zisku velmi, velmi, velmi cených třech bodů. Naopak, kdo asi bude maximálně spokojený, tak je Václav Fílek, podle kterého Sigma odehrál nejhorší první poločas v aktuální sezóně. A k tomu bodu přišli možná trochu jako slepý gously s velkou klikou. Penalta, OK, daněk. E byla denka, ten to pak zvládnul proměnit, ale to, že bude posila, se tak nějak čekalo, že to bere na sebe, myslím si, že to sebevědomí má uh, velmi dobrý na to, že si myslím, že ve Spartě ho mohl mít hodně nalomený, protože tam ty šance nepřicházely, ale teďka ukazuje, že je to hráč, který si věří s míčem... No cítí tu kombinaci a pak se na to mají založený, i když samozřejmě ty hráči tam nemají většina jako tolik zkušeností, tak si myslím, že ten projev mě se líbí a když třeba na Pardubice se koukám, tak se těším. Jo, vím, že, to, že tam může být něco extra zajímavého, že to nebude na sílu, ale že ty hráči mají kvalitu v určitých momentech na to, aby udělali na standardní věci a da někdo toho zapadá, bere si to na sebe, takže si myslím, že se jako proměnil v jednoho z lídrů toho týmu. A jako čekal jsem to, že bude velmi důležitý hráč pro Pardubice, ale že takhle brzo asi jako ne, právě po té pauze, kterou měl, nastupoval možná v přátelácích, možná za 21 sbíral minuty, ale jako ten ostrý zápas, mu chyběl prostě celý od začátku. Nehrál, nehrál ho strašně dlouho, takže jsem myslel, že bude mít pomalejší rozjezd, ale pět zápasů, tři góly, OK, dva z penalt. ale i tak prostě, když má balón, víma teda asi toho prvního zápasu, kde se teprve sehrával a bylo to po té nejdelší pauze bez zápasů se sláví, tak po každého nařeště vidíš, cítíš, baví tě to, nevíš, co udělá, je nečitelný, a je to prostě obrovská zbraň pro Pardubice, kdy se teď soupeř nesoustředí jenom na toho Lavatýho, který šel malinko teď do pozadí a je to odaňkovi, daří se mu a jsem zvědavý, jak to s ním jako bude, protože mu kostování končí na konci roku, jestli se prodlouží, jestli se ho Sparta stáhne, co budou vlastně s ním dělat, no? jestli ho tam nechá, jestli nepůjde nikam jinam, těžko říct, jestli on nás nenastoupil, nastoupit. Hm. mohl by ještě do třetího mančaftu. No, jako Ale jako vě, nemá to smysl. Kdybych já byl v jeho pozici, tak asi bych zvažoval teda jako přestupnou přímě. Protože teďka, když se podívám na kádr z party, že by se vrátil v zimě a dostával nějakou jako větší minutáž, tam mají formu ty kluci, myslím si, že i jako kvalitou jsou ještě trošičku dál, takový ty, ať už je to Harastý Birmančevič, ty jako si myslím, že to důvěru, pokud se jim bude dařit tak, jak se jim teďka daří, tak budou mít prostě dál a Daněk podle mě potřebuje hrát. Takže OK, ještě mi kdyby zůstal v Pardubicích uh, třeba další půl rok, ale stejně pokud by ta možnost zase byla, třeba i Spart, tomu byla svolná, i když on nebyl vůbec levný, tak uh, si myslím, že by bylo lepší, aby, aby šel. Mm -hmm. 64 Pardubice odskočily na rozdíl dvou branek. Emil Tischler se prosadil, nakonec byla branka odvolána. To měl taky prsty Daněk. Ten. Měl taky prsty Daněk, protože uh, jeden z útočících hráčů Pardubic clonil brankáři. Co si o tom myslíš? Já nevím, protože jestli. ten moment vyvolal jako dost emocí. Jako, v byl, že, nebo jako by byl v offside postavení, ale jako nemyslím si, že mu teda blokoval ve výhledu, že… Že to bylo na odvolání úplně? No. Nemusel Můžeš si podle mě jako vybrat, no. Hmm. může si vybrat. A jestli Branka jako platila na hřišti, asi bych se do toho nemontoval. Hmm. No já, já to tak jako cítím taky, protože kdyby byl přímo před ním, takže jako na to neviděl, ale on byl podle mě trošku sosi, že jo? I David Mikula po zápase byl hodně běsný, který vlastně chodil na rozhovory místo Radka Kováče. No a potom už ta smolná situace, kdy tomu klukovi nemůžeš nic říct, myslím Halinskýho. Jedna hmm. jedna pro Pardubice. je ten tlak do Vápna, no. To je jo? takový to znouze, že to tam rveš, máš tam... Máš tam ty beneše. Přesně tak, takže jako koukáš kolem sebe, kde je to největší nebezpečí. Když a, chaos, a, tam jo, někde. a ve finále se to pak jako odrazí. Takhle šmrdla, no neuděláš nic, ale, ale pro Bardubice by to byly zlatý tři body. Hmm. Karviná Hradec 1-0. Všech 10 bodů v této sezóně pozbírali karvinští před vlastním publikem a Juraj Hrábek, druhá výhra ze třech zápasů, byl ještě blízko budíku i v Českých Budějovicích, kde o něj přišli gólem v 87. minutě. A trochu se to tam jako sedá, defenzivně to nejsou takový dardy, nebo mnohem víc hrajou do defenzivy, zlepšili defenzivu, jsou kompaktnější. Není to takové jako hurá fotbal, asi jako takový pragmatický, to to můžeme nazvat. No a Karvina se jako strašně pomohla. Vyhoupla se, no. Vyhoupla se, šest bodů ve třech zápasech, jako jo, dobrý, ale taky mohla prohrávat, jestli si viděl Harazíma, co předvedla ve 28. minutě. No, Harazíma nejdřív spíš co předvedl samozřejmě Jirka Fleischmann, který byl v tom trošičku uh, laxní. Hrazím uh, tam šel asi v nějaký moment, kdy Flashman si zkontroloval trošku tu pozici, myslel si, že má čas, takže uh, volil to nejlepší řešení, jenomže než ho zvolil, tak harazím tam přiběh, vypíchnul mu to a asi se soustředil už na to, že prostřelí brankáře, protože Vašluň tam byl jako taky v dobré pozici, mohl mu to dávat, asi by to uklidil do prázdný, ale myslím si, že tam ještě vedle Vašluňa někdo běžel a jestli už Hrazim se jako soustředil na to, ale jdu na to, jsem sám na brankáře, prostřelím ho, tak si myslím, že už ho tolik nevnímal, ale neprostřel holce. No. Já bych nahrával. Já bych, to, jak, já bych taky nahrával. Jako s tím, jak jsem se celou kariéru prezentoval, tak já bych se tam podíval víckrát. Jo, teda. Protože vím, že větší šance by byla, kdybych mu to nahrál a on to doklep, než se svým rozhodováním, kudy prostřelit brankáře. Takže já bych určitě nahrával. A vlastně, kdybych už běžel, tak bych si... A o té variantě nějak bych věděl, tak bych se spíš chystal na to, že mu to dám do té prázdní, což by pak byla větší tutovka. No. Jenže Hradec nedal, v 78. minutě byl potrestán, Ezech dal svoji první branku ve Fortunalize a asi bych hodně kritizoval brankáře Bajzu. Ten si stěžoval, že byl faulovaný, ale podle mě brankář, když jde do souboje, má tam výhodu toho kolena, může si tam udělat mnohem větší prostor, než hráči, který jdou nějakým náběhu a místo toho, aby Bajza zvalchoval soupeře nebo svého beka, to se prostě nikdy stává hold, tak byl povalen, Ezech potom balon doklepnul. No, jak na dvakrát ještě Doklepnul to. Jako neměl to úplně se easy. Ne, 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 určitě ne. My, my víme, že když ti takhle ten balon skáče a ty to jako... Jako Honza Kuchta, ho to až, něco víc, víc, víc. Tak to taky letí někam úplně do a on to tam dokázal sklopit jak si říkal, pro ně důležitý body, ale jo, tak ty brankáři a i proto občas ty útočníci si řekne, že si trošičku káknou, když vidíš toho golmana tam jít, tak víš, že to nejspíš jako bude bolet a s kým to nejvíc bolí, no, tak jako Jindra Staněk, to je frér, u ví, že ten do toho prostě půjde totál, že jo. Mm, ještě má ten výraz takovej... Zabiju tě. Zabiju tě. <laughs> <laughs> jsem připravený tě zabít. Mm, jo, jo. A nebo ještě Macík, no, to jsem říkal dřív, ten taky jako jo na to, když se podíváš na ulici, tak radši přijedeš na druhý chodník. No. Mm. Karviná si pomohla. Ale Karviná, Iván, ještě jsem chtěl říct, že třeba Iván tam měl jako velmi dobrý průniky, dravej, jo, že to mh, Dobrá posila. Bylo to dobrý, jako, jo, víš, že bylo vidět, že jako do toho jdou, že jsou dobře nastavený, jak jsme řekli ve finále, ještě jako teda mohli prohrávat, protože Hradec měl jako největší šanci že jo, v tu chvíli, ale uh, my drive, myslím, že se mají čeho chytit. Mm a jako stoprocentně obrovská psychická spruha v posledních dvou domácích zápasech uhrát všech 6, 6 bodů, když na tom nejseš jako úplně, úplně pohárově, tak pro Karvenou jako strašná pomoc a najednou jsou prostě 12. No a vyhraješ v sobotu, pak to smelíš, jo? No, ještě byli v Polsku předtím, hmm. tak to smelili na méně soustředění no, a dá se. Slavia Slovácko, 2-0, rozhody střídající, Matěj Jurásek, Václav Jurečka, plus ještě samozřejmě i přínos hráčů, kteří šli do hry a neprosadili se gólově, jako Douděra, Oskar nebo Tyžany. No, já jsem ten zápas už nějak jako s klukama si hodnotil, tak se poslechnu tebe nejdřív. Ne, no já myslím, že to první hodnotíš právě ty. Dobře. První poločas, jasně, je po prepauze sedm změn, asi jsem neočekával, že to bude super, super podívaná, což se potvrdilo. Některý kluci nastoupili na hodně nezvyklých postech. Lukáš Masopust, středák, dozvěděl se to v ten den. I přesto byl jako vynikající. Nemůžu zvolit jiný slovo, protože to není jeho post. Dozví se to v den zápasu. A ještě jsme to řešili potom ve finitu. Ten kluk musí být jako fotbalově strašně chytrý musí mít navnímaný právě ty pokyny středáků, kromě těch svých pravé křídelník, pravej wingback, teď v poslední době pravej stoper, tak ještě musí vnímat středáka nějak podvědomě a vědět prostě, kde má být, co má dělat, plus, minus, jak se pohybovat, jak to hrát. Je evidentně vědět, že s tím realizákem je strašně moc času, že ho asi nějak ani nemuseli pořádně korigovat na tom place. Prostě věděl, co má dělat. Jo, není to určitě jeho post, nebude tam hrát dlouhodobě, jako, že by si ho vzal teďko a dal ho na středního záložníka, na starý kolen na fuhozovkách a, a tam to dohraje, vůbec ne. Ale jako záplata takhle na jeden zápas, jako klobouk dolů. Nejlepší hráč Slávy v prvním poločase, Tyčka. Možná i v zápase. Ve druhé minutě se dostane po centru Dumitreska do Vápna. Tam se na ně teda z trestu hodně vykašlal Juroška. A mohl být teda jako totální hero v tom zápase. Ale i tak, jako musím pochválit a ten jeho výkon. No a Slovácko prostě přijel bránit. Přijelo si probot. Určitě zlobit z možná, který jsem, ale vůbec nevedli. Sicilia velmi dobrý výkon, pracovitý, bojovný, ale neměl úplně tu podporu. A Slovácko se na můj vkus jako až strašně moc soustředilo na tu defenzivu, neinkasovat, což se jim v Edenu v posledních zápasech nevedlo. Právě. Brzo dostávali góly, jasně. Ale přijde mi, že když jsem si potom ještě četl rozhovor, myslím si, že to bylo s Michalem Kadlecem, že se chválili o poločase, že je to 0-0, že jako takhle dlouho bez obdržený branky v Edenu dlouho nehráli, jako kdyby se možná malinko trochu jako uchlácholili, měli remízové dvojité šance, tak měli splněno, dobrý. A už to, ten druhý poločas bylo jenom o tom, jestli to dokážu uváčit na 0-0, protože tam směrem do ofenzivy už byla veškerá jako, veškerý blok, prostě přes půlku nejdem. No a slávesti se jako tím zápasem trochu protrápili herně, skřípalo to, jo, určitě sedm změn je jako dost, dostali šanci kluci, kteří třeba tolik nehrajou, hráli na jiných postech. Defenziva, Kačaraba, Vlček, Vlček po dlouhé době, Kačaraba, mu ten zápas úplně nesednul. A bylo to takový upachtěný vítězství, upachtěný, neúplně hezký. Ale ale vyčkali si. Vyčkali si na tu svoji příležitost, která přišla. A jako pro zaplet zaplať pámu za ně, protože protože ten zápas jako fakt směřoval k 0-0. Hmm. Já nevím, kdo to tam nakopával na toho Jurečku vlastně u té první gólové šance nebo u toho prvního gólu. Do Mitresku. Do Mitresku. No... Tam byla ta ztráta Syňavskýho, to bylo jo, ten No a ten tam souboj vlastně Kadlec Jurečka, oba dva pak na zemi, přiběhnul tam Jurásek, vzal si to, chytře to potáhnul, že si to vlastně už se dostal jako pro i relativně jako do horší pozice, ale dokázal to uklidnit na tu přední Fakt tyč. Jo. No, já... Tam byl totiž v pádu kadlec, pak ještě vstal. No já ne, to nemyslím vzhledem k tomu, jako když, když jsi samozřejmě jako levák blíž té první tyči, tak si můžeš vybrat, jestli střílíš doprava nebo doleva, no. když už to jako přeběhneš přes tu osu, tak už těch šancí jako úplně tolik nemáš, protože na tu zadní je to přece jenom jako těžký kop. Jo. Takže On je pro ně takový spasitel, že hmm. Tam vždycky, vždycky přijde a když, když potřebují, tak on předvede něco extra. Myslím si, že i ta 21. tam ukázal, že to sebevědomí tam prostě v něm pořád je. Pochválil bych ho, že zlepšil rozhovory po zápasu, teda tam jako taky vidím diametrální zlepšení. A to bylo klíčový, protože, jak si říkal, Slavia se tím tak nějak jako protrápila. Jasně, byly tam šance, jak že by Masopus dal tu branku, tak no je a, ale teď a bylo no, by to měn pro ně jako To byla asi jedna jediná. Já no, jsem pak měl poloče... Masopus střelu, to byla vedle. Uh, jinak tam toho moc... Já jsem do gólu ve druhém poločase měl možná něco jako chytil z úhlu, napsaný u, sebe v poznámkách a pak jako zapadl pámu, že padly dva góly hmm. a že aspoň jako jsme měli co rozebírat, protože to jako bylo málo. Slavěsti zase drželi balón, Obehrávali to, jo, jako dobrý, ale nemám z toho pocit, že ten zápas jako mají pod kontrolou. No jako takhle, já jsem si myslel, že Slávia teda dá gola do první půly. Myslel jsem, že jim tam něco spadne, tím pádem by to Slovácko muselo trošičku víc otevřít. To samozřejmě pro Slávii je mnohem lepší, že jo, protože oni na tom míči jsou kvalitní, ale jakmile ten soupeř zavře, navíc si myslím, že Slovácko s tou jako extra pozornou a jako zkušenou obranou. Je těžký soupeř na tohoto otevření, ale nakonec to zvládnul pro něj Jurásek a ta druhá, ten druhý gol, no, do uděra se tam dostal teda skvěle. Ten míč, který dostal a ten lehký lobíček, to bylo výborný. Jako fakt výborný, dostal se do to, skvělý příležitosti. To když tak zaváněl červenou. No, no. No, kdyby, kdyby ho trefil, tak, hmm. tak je to červená. Nevím, to bylo u lajny. podle mě ne. No, jedno. No, je to jedno. A Bylo a, to pěkný Bylo to pěkný A tam vlastně potom byla ta situace, že tam stály v jedné úrovni vlastně tři slávy si na tu zpětnou. Jo? A myslím si, že tím, že tam byl první tyžany, tak ten se měl obětovat a jít na tu první tyč. Aby vlastně, protože já teďka si neuvědomuju, kdo tam byl za toho stopera Slovácká, který tak jako tu zpětnou čekal, víš, jakože. Uh, já kdybych tam asi šel, tak ho taky vnímám, takže je spíš připravený na to, že budu dávat tu zpětnou, ale i kdyby ten Doudíra dal, tak si myslím, že by to prošlo, protože tam ten prostor byl, ale vlastně tři ty kluci byli ve stejné pozici, takže jeden z nich podle mě měl ještě udělat Doudírovi tu variantu, že to dá vlastně kolem toho kluka na tu přední tyč a tam to někdo vystřelí, tam jak ty žany, tak i ty ostatní hráči čekali, Jurečka, že to dá zpětně, to to pak asi jako prováhal a vystřelil, nebylo to jako dobrý řešení, ale Jurečka ještě zvládnul zareagovat a, a dorazil to, takže pro něj zase gol ze hry, teda zase po dlouhý době gol ze první, hry. ze <laughs> hry. Přesně tak. Ale tady si myslím, že to Ruběra měl jako rozhodně vyřešit líp. Vlastně tu zpětnou měla si dávat jako dřív prostě, no. Jako ten prostor tam byl. Mm -hmm. Překvapilo mě, že ty Žaneš do hry 75. proti Slovácku, který je tam zaparkovaný, hraješ hodně na centry. Čekal jsem, že tady ten stožár se dostane do hry mnohem dřív. Bylo to pro mě překvapko. No a jak jsem říkal, sedm změn, vypadlo strašně moc středáků, včetně Lukáše, Masopus, Lukáše Provoda, který v den zápasu, nebo den před zápasem nějak onemocnil, že má teplotu. Proto přišla ta varianta s masopustem, a střet jako Maso pust hromada před nimi Ogumbay, <laughs> hmm. tyjo, tak to byla asi jako velká znouzecnost. Tak když říkáš, že Maso se to rozvěděl jako relativně chvíli před, tak a jo, ale on je, jak řík, jako jo, hráč prostě, jo, ale tím, že v té slávě už je dlouho, tak jako ví ty náležitosti toho systému, si myslím, že na každý pozici je velmi přesně a on je technický, je poctivý, vlastně i často podle mě hrával uh, třeba na úkor stoperů toho pravýho, protože je prostě herní. On jako tu kombinaci cejtí, vidí a proto v tom středu podle mě nebude tam hrávat pravidelně, nemyslím si, že by měl vždycky mít skvělý výkony, ale dokáže tam zahrát. Hmm. U toho prvního gólu ještě si pamatuju, Michal Karlec chtěl faul na svoji osobu, že ho Jurečka stáhnul. Nevím, ale myslím si, že Martin Svědík hodně vyplísnil Seňavského Už po zápasovém rozhovoru bylo cítit, že na něj jako má žílu. Tam byl jako sám, za zády měl Dumitreska, balon si hodil nad hlavu, šel do souboje sám se sebou, Dumitresku si jenom odskočil, on to hlavičkoval přímo k němu, ten se podíval právě a, a posílal to za beky. Úplně jako zbytečná ztráta. Kdyby si to měl oplotit, uhrát out nebo to prostě vrátit, tak to bylo strašně laciný. A takovýhle detail, ti pomalu jako rozhodne zápas Edenu, kdy to jako odmakáš do defenzivy, do defenzivy to odmakáš velmi dobře. A, ale takový standard Slovácka, ale... No, ale jako do defenzivy, hmm. do defenzivy. No, no, no. A jako venku, venku, do ofenzivy je to zatím jako velká bída, velká dietka, šest zápasů, jenom dva střelený góly, ale i tak máš že, <laughs> sedm bodů. <laughs> tak je jako dvakrát jedna nula, 1, 0, 0. No a Slavia byla chvíli první. Slavia byla chvíle první. Ale my se pak dostaneme i k tomu zbytku. No a my se dostáváme do neděle a odpoledne. Takový kontroverznější zápas hrál na stínadlech. Teplice Baník nakonec 0-1. Po gólu Almášiho. Po gólu Almášiho. Podle mě to takhle nechtěl teda trefit úplně. Ne, i to bylo tečovaný. Kým? Já jsem si myslím, to tečoval ten v obránce. Ne. Podle mě ne, podle mě to chtěl zakončovat jako na bližší no, a než... mu to a dal Aha, housle mě to na přišlo, že mu to šlo nějak trochu opatuj. No podle mě to trefil no. bubě a dal houslek na píkovi, Tomáš Grigard to právě čekal na tu bližší, tak jenom jako hodil rukama. No byl a... blbý, že to pak jede tak jako extra pomalu no, a... No. a, co s tím no. No jasně. Dobře Kubala, dobrý náběh je Almáš, se odpoutal od knapíka. A Almáš ten gol potřeboval jako sůl. Jako sůl, ten si ho vyčekal, nebyl pěkný, ale platí. A Pavel Hapal má další ofenzivního hráče, který mu bude schopný rozhodovat zápasy a dávat hmm. góly. Hmm. No a pojďme na ten zásadní moment. No, ono je několik. Nejdřív 30. minuta, mám to tady vypsaný. Penalta možná po zákroku pojezdného nahronka. On zakopne nějak. Je to ono, je, po, tý, no, je, jo, věcí, jo, no. po tom rohu. Hmm. No tam byla jedna jediná opakovačka hmm, z, právě jenom viděl, přes no. celý hřiště ze, ze zabranky, takže tý, pro mě teda je dost těžký jako určit, co se tam jako stalo přesně. Jo, na to se teda omlouvám. ale rozhodčí úvaru si může vyžádat další záběry z jiných kamer a jestli teda podle nich usoudil, že se tam jako nic extra nestalo, tak je to OK, protože tady z toho záběru ze zabranky já jako fakt nejsem moudrý. Co, co, tam jako udělat. Hmm. A jestli to je zjebný pochybení, tak gratuluju tomu, kdo to vidí. No. Okay. situace. Pak Everton nastřel břevno v 38. minutě. Baník mohl jít do vedení. Nestalo se. A těsně před koncem prvního poločasu dostal tanko balon za beky. Svedl Sprinterský souboj s Mičevičem. Nejdřív no, jako takhle, těžký balón, a on co skvěle přebral. Mm -hmm. Jo, vlastně do protipohybu Mičeviče, to si myslím, že bylo jako hodně dobře vyřešený od něj. A Mičevič se tam otáčel. No. Doběhli před šestnáctku, tři, čtyři, pět metrů, a Mičevičel do skluzu. Hrál balón, jasně, čistě, to věděli všichni a ten balon odehrál přímo do běhu tanka a ten asi tou setrvačností si balon předkopl před sebe ještě. No předkopl, no ten balon narazil a on se od něj odrazil dopředu. Ne? OK, OK. No a pak došlo k dalšímu kontaktu, Skuzující Mičevič mm, podrazil tanka. Rozočí to nechal být, hrálo se dál. A potom VAR upozornil Ondru Pechance, že to podle něj je červená, Pechanec se šel podívat a Mičeviče vyloučil. Hm. Já bych ho nevyloučil, no. Já jsem se tom bavil už předtím, tak vím, že tam budeš mít jiný názor. Já z pohledu toho, že ten Mičevič byl vlastně ještě před tankem, otáčel se, dobře byl pomalejší, ale hele, odehrál míč čistě a odehrál ho ještě jako bez kontaktu s tím hráčem. Já jako nevím, co... Já kdybych byl obránce a takhle to odehraju, tak jsem jako happy. Jo? A nemyslím si, že to, že si tam pak nějak zvedá nohu, tam to už je taky nějak ty brzdíš jako břichem ten pohyb, protože se natáhneš, nějak ti tělo dopředu a to, že se dostaneš do nějaký... Já si myslím, že on ho jako tou nohou umyslně jako nechtěl sestřelit, tam on jako nesestřelil. Za mě to je čistý zákrok, no. Jako úplně skvělý zákrok, teda upřímně. Hmm. Jo, takže já bych tady jako rozhodně červu nedával, abych nedával ani jako faul, teda upřímně. No. no Protože tak... nevím, jakou má mít obránce potom v podstatě. Uh, no vůbec, já ne, nevím, to samý v té 69. minutě chalopek to tankovi upálí, tanko pak do něj naběhne, tak jsem si říkal, tak, a to, to jak je to jako penalta? Nevím, já bych to určitě jako červenou teda uh, nedával. Myslím si, že z mého pohledu to byla chyba. No? Já jsem zdravý, jak to nakonec rozslouskne, ro komise jako rozhodčích. Já se k té klidně překloním. Hmm. Myslím si, že první souboj byl v pořádku, ale prostě já jsem teda pár skluzů udělal, ale když potom jdeš do skluzu, tak jdeš do nějakého rizika, jasně. A v tom souboji jsem viděl dva souboje. Ten první, čistý, a pak ten druhý, kdy máš nohu zvednutou nahoru. To podle mě není úplně přirozený. Mm -mm. A podle mě jako moc dobře věděl, co, co, mi, mičevič, co dělá. A tanka, tanka, jasně podrazil. A fakt jsem zvědavý, co, co jako řekne, ještě to nevíme, hmm. co napíše komise. Ne, já bych ale tě, já, za mě to je ovlivnění zápasu v tom, že dobrý, jako ještě kdyby ten tanko měl ten balon před sebou a ten balon byl ještě, ale jako za mě to není faule, takže ani, ani kdyby měl balon před sebou, hmm. jo, ale Kdyby ho teda nějak jako fauloval a on, mě, on mohl pokračovat a dát ten gol, tak to je třeba věc jiná, ale on ten už míč nikdy chytit nemohl. Jako. No, počkej, je to tanko. No, tak ale byl tam taky už jako Grigar, že jo, na špičkách, no. jo? Ne, já si zatím jako stojím, hmm. já, bych, já bych klidně vylučoval. Když jdeš do skluzu, tak prostě jdeš do rizika. To, to tak jako je. No tak ale to pak každý útečník no, pak dobrý, ale, frér, ale, to při tebou odkopne a ty do ní naběhneš. Ale tak přece nebudu zvedat nohu. Ale tak ty potom. zvedáš nohu, to seš v tom pohybu, tak ty to se no, natahuješ, tak, tak jsem, do míče. Já jsem a... nikdy nedělal teda skluz, abych měl z nohu nahoře. A ty jsi spadnul v Rambora, že? Nikdy. luxusní skluzy jsem dělal, kdyby se viděl. Ne, no, já si, to, já si fakt nemyslím, že to. Já, z mýho pohledu vůbec. Teda já bych, já, bych, řekl, že to bylo jako skvělý zákrok. Který... No, tak já říkám červená karta. Samozřejmě, teplickým se to nelíbilo. Ale mohli i tak jít do vedení v 52. minutě. Hezká přehrávka na Vachouška od Chaloupka. No a Vachoušek nechtěl dělat kličku, nevěřil se na kliku a chtěl zakončovat po noze, že jo, po pravý noze. Obstřelit. No. Obstřelit. Balon mu asi možná trochu vyskočil i že to bylo hodně nahoru, no, když se to chtělo trefovat do, do, winglu, tak klobouk dolů. No, hlavně se skvěle uvolnili přes toho pojezdního. Jako jo, to jo, jo, nebyla to jednoduchá situace vůbec. Ukázal, že má jako velmi dobrou rychlost, jenom v tom zakončení vlastně selhal. No. se mohli dovedení a věřím tomu, že to by, by to o deseti urvali hmm, na to Oni jsou jako na to docela zvyklí, že jak hrát do deseti. Právě, pátá červená karta, to je taky napováženou. No, takže tam by to jako zamkli, podle. No, mě. pak přišel teda gol Almášiho, to už, to už jsme říkali, hezký odpoutání. V 79. neviděl jsi zákrok letáčka proti Chaloupkovi? Na ty zadní? Mhm. Hmm. Letáček... No, dobrý, ale Chaloupek jako celý zápas skvělý. Skvělý. Jako ten byl, u všeho důležitýho i ta přihrávka na toho Vachouška, takže jo, je dobré, je dobré a hlavně eh, on tam pak i jako s tím míčem dokázal jako výjíždět, bylo vidět, že ten, bylo vidět, že ten kluk se jako extrémně věří, že vyrost, že, že vidí, že jsou jako pevný a on z toho vyniká hm. teďka. Je to materiál pro top 3? No, myslím si, že by se jako asi stálo za to na něm pracovat. No. Dobře. A ještě ruka Almášiho tam byla po centru někdo z teplic ještě tečoval balón ale a jsem viděl jeden záběr spadlo to já jsem viděl dva on měl takhle a, před sebou jo jo, jo a no. spadlo mu to vlastně na zápěstí kde ho měl před, před břichem takže tam to asi jako není úplně očem hmm. byla tam bezprostřední teč ještě nezvětšil objem ale svýho přišla odroznačí nejdřív. vyšla desi na myslím. Hmm. pentle no no a nakonec odvolaná na, a, a tady se shodneme, teda že je správně hmm. Ty jsi byl na zápase Jablonec Bohemka ve studiu. Pošmák jsi, já jsem no, ho neviděl. No, asi si o ní jsem moc nepřišel. No. Jako jo? začátek, velká šance, Jablonce, eh, Krulich, nejdřív Chramosta tam vyskal odražený míč, dělal to velmi dobře Krulichovi do běhu na pravou stranu a tam to Bohemka nejdřív úplně neměla dobře pokrytý, protože tam běžel Čanturišvili sám, ale Hulka ukazovala na dostále, zavřito z toho wingbacka, tam, takže Bohemka to dokázala docela jako dobře eliminovat, nicméně ten balon toho kruhu byl tak přesně do té kapsy, že vlastně i když ten uh, první hráč Bohemky byl vlastně lehce před tím Čanturišvilem, tak ho to obletělo a šlo to na malý vápno přímo k tomu Čanturišvilemu, který mu to jako chtěl to jenom prodloužit do branky a lízneš to jenom lehce a šlo to vlastně mimo bránu na zadní tyč a dobíhal tam vlastně, k ten, ten dostal a já jsem se na to díval, vlastně jsem si říkal, jo. Jestli šlo od toho dostiho jít jako víc do toho těla, ale to je právě ten moment, že ty jdeš vlastně extrémně k němu a on ti naznačí a cukne ti na zadek a když tam přijde míš, tak řekneš, proč jsem tam chodil. Jo? Takže já bych tam vlastně, ač to byla velká šance, tak úplně, jak to Bohemka řešila, tak bych neřekl, že to byla nějaká velká chyba a Bolenc teda měl tutovku, tu nedal, to byla myslím, že 20. vteřina. Pak byly chramostá, velká šance, taky Střela zpoza Vápna, trefil to si myslím jako velmi dobře a tam se dostává muž teďka k muži zápasu Jedličkovi, který prostě to vychytal úplně všechno a jak jsme se samozřejmě bavili, to se hned nabízelo včera v Plzni, že Tvrdinovi to nevyšlo, tak Jedlička je tam na hostování v Bohemce právě z Plzně a ten, ten to vychytal, prostě Jablonečáky čáky obrovských tutovkách, z krátké vzdálenosti a byl všude, takže to jde za ním, protože Jablonec byl celý zápas s mých očí jako jednoznačně lepší, víc šancí, i když ten, ta střední pasáž toho zápasu byla taková upřímně jako nudná, ta atmosféra na steňáků nebyla, takže jako to na tebe ani přes tu televizi úplně nedejchlo, hodně se leželo, ale na konci byl fakt obrovský, závary, velký tlak Jablonce, ale Jedlička to zavřel a pro Bohemku hodně důležitý body, který si myslím, že uh, si jako nezasloužili, měli jednu střelu na bránu, střídali gol, ale, ale, jako důležitý tři body zvenku a víš, jak to je, no. pak už se nikdo neptá, jak hmm. se tím přišel. No. Já jsem četl, fotbalistům pražských Bohemians stačila v Jablonci k úspěchu jedna, jediná střela na branku. Jablonec, koukal jsem ještě na očekávané branky 1,98. Když odejdeš s takovýmhle XG, s nulou v kolonce střelený gólů, tak je to fakt jako špatně. A Rostrefně to popsal po zápase, ještě Rostlo Byly tam dobré věci, které jsme v týdnu dělali na trénincích, ale ta efektivita, to máte jako při sexu, když tam není to nejlepší. To řek, když hm. to jsem nějak uteklo úplně, no. Ale jako chápu, že jsou naštvaný, protože se jako fakt si zasloužili v tom zápase jako minimálně ten gol dát, řekl bych vlastně je vyhrát, ale, ale, ten fotbal je, je někdy takovej. Líbil se mi Jovovič, já už jsem teda jako vzpomínal před zápasem, že on, jak už jsem je Jova poznal, když jsem v tom jabku byl, tak on dokáže dělat nadstandardní věci. Jo? Jak má nízký těžiště, má jak silný nohy, tak jakmile on jde do driblinku, tak nevíš, co udělá. Jestli je doleva, doprava, jemu je to v podstatě jedno. Uh, a hodně to rozhejbal, fakt to dost oživil, ale Jablonec to nedokázal využít. No, ale myslím si, že když takhle budou pokračovat, já vím, že už to trvá nějakou dobu, ale když budou takhle hrát, tak jako musí ty body začít jako přicházet. Jako podle mě teď to bylo fakt o nebo už potom o té kvalitě v tom zakončení. Byly tam právě třeba momenty, kdy ten Jovo udělal skvělou kombinaci, dostal se k centru z brankový čáry a teď tam máš Kubo Martinec v tu byl už ve Vápně a on jako když se chce rozběhnout do toho asi nejzásadnějšího prostoru, tak třeba uklouzne. Takže najednou ten obránce dva kroky před ním a v to toho hlavičku. Víš, takový jako detaily, hmm. jako blbý, ale... Se ti prostě lepí smůla na partii. No, ale potom tam nejseš a, a je z toho vlastně pertno. V 81. minutě naskočil do hry jako střídající hráč Josef Jendřišek ve 42 letech, 8 měsících a 8 dnech a stal se nejstarším fotbalistou, který nastoupil v samostatné lize. Překonal dosavadního rekordmana Pavla Zavadila, kterému bylo v prosinci 2020 při utkání v opavském dresu o měsíc méně. Další rekord. Další rekord tady v tom kole. No tam se ho Tereza Kubíčková teda ptala tím stylem, jako jestli to je na gratulaci nebo na kondolenci, jsem si říkal, že šmarja, ty vole. Pepa <laughs> byl teda z toho hodně zaskočený, ale já jsem to říkal ve studiu, že mě u něj jako přijde, že je jako furt stejný. Já u něj nevidím, že by šel dolů tím, na čem on to má postavený a vím, jak on funguje. Tak vlastně si říkám, jak dlouho ještě on jako může v té tý formě být. Já si myslím, že ještě dlouho, protože u něj nevidíš žádný Takže to bude zhoršení. To no, něco takového, jako napadlo mi to včera jako mnohokrát, že, když jsme to samozřejmě řešili. Jo. A dobrý, tak asi si myslím, že už nemůže hrát tolik zápasů, nebo i asi z toho pohledu jako Bohemky by neměl hrávat tolik zápasů v té sezóně, ale rozhodně na ty konce si myslím, že to, jak on vnímá pozičně ten prostor a jak je tvrdý, extrémně ostrej. tvrdý, přesně, tak je, i ten odhad na míč, jo, to, tak jako hodí se ti takovýhle hráč, no. Hmm. 42 let, 8 měsíců, hmm. 8 dnů. A my jsme i neřekli ten gol, teda Bohemky. Jo. E, tam e, zásadní moment Tekijašky se snažil vystavit do offsideu a tím, že to dali potom do strany na Kozáka, kde si myslím, že Štěpánek jako hodně dlouho byl fokusovaný jenom na míč a nevěděl, kde přesně Kozák je. Přišla s středem, nešla jako venkem, tam si myslím, že to asi Štěpa měl potom už zavřít, tak aby to šlo raději Kozákovi do nohy, ale on to neudělal. Přišla ta a Kozák šel do centru a taky vlastně tím, jak vystavoval, tak jsme to i s řešili, koplům do vrtule, víš, že úplně tak maximální sprint, protože víš, že si měl být třeba ten metr, metr a půl níž, ale on začal hrozně pozdě brzdit, Jo, už byl vlastně v dobrý pozici, ale furt letěl sprintem a Kozák to netrefil dobře a šlo to vlastně za toho Tekijaškyho, který jak byl úplně v tom plným, v plným sprintu, tak na to nedosáhnul, jo, balon letěl fakt kousíček za ním, no a tam už byl sám Prekop, který to jako dokázal, dokázal prostřelit, ale jo, tak vlastně je to stejně jako vepředu, no, jako cítí se na tebe trošičku lepí a tady hm, si myslím, že, že Jablonec v tomhle tom lehce zaváhal a Bohemka byla efektivní, dokázala, dokázala prostřelit brankáře a stačilo jim to. No. Rozebrali jsme si společně sedm zápasů z osmi. Zůstal nám tady na Paškal duel mezi Spartou a Budějovicema, ale ten už si uděláme s naším hostem Kubou Peškem. No a je před náma hodnocení posledního zápasu Sparta Budějovice a jak jsme slíbili na začátku, tak máme tady hosta Kubu Peška. Ahoj Kubo. Ahoj. Jsme rádi, že jsi přišel. Máme na tebe samozřejmě spoustu otázek, ale to bude až v té druhé části. Teď se ještě moc co bude. Teď se ještě, no, tak já sorry, že asi to nikdo nečeká, že by mít otázky. Ptám, náziv, to, Teď Takže teďka to, ještě se ještě podíváme linku. na ten zápas, který skončil, nevíde kolik. 4 -0. 4 -0. Já jsem se musel podívat, protože 5-9, já už se v tom trochu ztrácím, tady ten víkend. 5 si asi zaregistroval. Jo, to jsem zaregistroval, no. To Bylo je, je divočí. Kluku trošku líto, no. A kterých? No tak, <laughs> Rudy se jsem slyšel, jak to komentoval, takže jsem soucítil s ním, takže... Hele, a teďka, když si znáš Rudu Rejta dlouho, jako čekal bys, že někdy bude hrát na beku? No, tak... dřív asi ne, ne? Dřív ne, že tak uh, on měl, nebo má obrovskou rychlost. Uh, uh, já jsem ho zažil, byl to můj konkurent vlastně na lajně, takže jsme bojovali o, o, místo, ale jak se říká, uh, zkušenosti a, a, ten věk, takže... Uh... já myslím, já myslím, nemáš flika, ale... to <laughs> jsem nechtěl říct, ale... No tak, ale... tak to ale, dopadlo tak ne? jsem dopadl, no, ale jako relativně brzo, no. Ale no. taky Kuba se zahrál wingbacka, takže už malenko tam jaký? taky budeme směřovat, no. Jsem zvědav. tak, no. Jsem A jaký byl trénink dneska? Dneska byl lehčí, ty, co hráli většinu zápasu, takže jsme měli posilovnu, takže regenerační. To je ve čtvrtek nás čeká další zápas, těžký, takže... Ale ty, co neodehráli větší část, tak měli náročnější. Dneska tam měli fakt náročný. Měli tam od všeho trochu, takže... Mm. Já bych jenom chtěl říct ještě na začátek, že nejsme fanoušci úspěchu, protože se dal o víkendu gola a nerea nereagovali jsme na to, že se zprosadil o víkendu, jo, takže byli jsme dovolení už od konce minulého týdne, to jen tak jako uh, pro srozumění celé té situace. Já jsem, měl jako motivace, já jsem měl motivaci, jako když už jsem půjdu, se, když jsem já to jsem, věděl, tak jsem musel jako a něco já jsem Denise, uh, reportérce zápasu, Kuba Pešek jde k nám do podcastu, tak jsem čekal, jestli něco padne. Ne, ne? <laughs> nás. Po zápasovém rozhovoru nepřišlo to. Nepřijde Mám ona, no. <laughs> <laughs> tak, teď ten samotný zápas. Sparta Český Budějovice po reprezentační přestávce. Vždycky se říká, že to je jako těžký. 14 hráčů bylo pryč. Jestli si to dobře vybavuju, co říkal Brian Preske po zápase. No ale jste se to celkem užili. Jo, tak já už jsem to komentoval uh, po zápase. Já jsem osobně čekal na nějakou větší šanci a tak já jsem byl nažávený, byl jsem natěšený a ten zápas ještě proti českým Budějovicím, takže Uh, je to vždycky takový zajímavý zápas po té repre pauze, to očekávání, ale, ale musím říct, že jsme to zvládli skvěle a jsem za to strašně rád. V čem je to jiný? Chci, já chci, že ty osobně si věděl kdy, že budeš hrát, Kubo. No tušil jsem to, protože když kluci přijeli po té repre, tak už byli uh, v horším stavu, takže už jsem to jakoby tušil, ale přesně od trenéra jsem to věděl den před zápasem. Uh -huh. A v čem je to jiný teda po té reprezentační přestávce? Tak uh, máme hodně národností v týmu, takže uh, měli i cestování. Někdo odehrál nějakou část uh, zápasu, ta minutáž byla u každého hráče jiná. A my, co jsme zůstali, co jsme nedostali pozvánku do repre, tak uh, jsme trénovali tvrdě a měli jsme tam i jako hezký den volná nebo pár dní volná, takže pro tu hlavu to bylo super. Ale je to, je to prostě, je to takový uh, nabourá to ten uh, systém, uh, v jakém jsme byli najetí, ale musím říct, že uh, se to u nás jako moc neprojevilo. Mm -hmm. Možná víme samotného úvodu, ale jinak 75 minut bych řekl, naprosto kontrolovaný výkon. Šli jste si za třema bodama a jak jsem třeba zmiňoval u Slávě, že jsem si nebyl úplně jistý, jestli to dojde do vítězního konce, tak u vás jo. Jo, to byl i gol relativně brzy. Tam samozřejmě, kdyby eh, to ale vyřešil trošičku jinak a musím říct, že to jako zpracoval velmi dobře ten Malon a ta střela taky nebyla úplně špatná, jenom se teda jako nevyšlo do branky. Tam si myslím, že eh, by samozřejmě ten zápas dostal trošku jiný ráz, ale eh, i se tím prostě stylem, kterým se chtějí prezentovat, tak to vám jako trošku jde na ruku si myslím, že samozřejmě když musíš jako extra dobývat, je to přece jenom těžší, ale oni chtějí se prezentovat aktivně, relativně často jako otevřený postavení a právě z toho pramenily nějaký ty ztráty, které byste dokázali konkrétně třeba ty potrestat, takže asi po té reprepauze v domácím prostředí, tak nějak bych řekl ideální jako soupeř pro vás. No. Jo, to souhlasím. 4 Budějky chtějí hrát fotbal a, a, jsou tam šikovní hráči, ale my jsme právě, jak se říkal, čekali na ty chyby a právě z tady těch Breaku, nebo tady těch šancí jsme vytěžili maximum. 17. Hmm. minuta, Adam Karabec našel Kana Kairina na krásný zakončení, vynikající, moc hezky se na to koukalo a ta přihrávka Karabce, čekal si? On to má, on má takový ten no-look no přihrávku, takže je to fotbalista, jde to vidět a kanci to skvěle zpracovala a to zakončení, to je lahoda. Mně přijde, že Budík vždycky jako se snaží hrát a jakmile inkasují první gól, tak se trochu jako rozsypou a už je to o tom, kolik gólů vlastně jako Inka souhrál. Furt stejně, ale ta defenziva potom už není tak pevná. Ale to jsou zkušenosti a je to kvalita. Prostě t, oni dokážou v nějakém ideálu si myslím, že hrát velmi zajímavě. Přijde mi, že asi jako dokážeš identifikovat, co oni chtějí na tom příště dělat. O tom žádná. Ale právě potom, když přijde nějaká takováhle ztráta, která pramení z toho, že chceš hrát fotbal, vlastně jako nechci se jednoduše zbavovat míče a oni hráli často i s váma na riziko, tak ten soupeř, ještě když je takhle kvalitní, tak je prostě dokáže potrestat a ty už víš, že to musíš honit a jako nechci si asi do jistý míry jako přiznat, hele, tak my na to nemáme tak to tamhle zabarikádujeme a hrajeme, že prohrajeme 1-0, to jako není úplně jako sportovně dobře. Takže často jsou trestaný i více brankama, nicméně, jak si zmínil toho Kajdinena, v podstatě, když už ho tam dostal a zrovna, že to byl on, tak já už jsem viděl, že to jako, nebo tušil jsem, že to bude gol, protože on tu lovačku má skvělou a v této pozici se mi očekávalo střel na zadní a on to prostě má jako v té noze a to, že o tom nechali Budějovičtí, se úplně dohodli a vystupovali vlastně proti Karabcovi všichni tři, on tam byl sám na tři, ale ve finále zůstal za nimi a Karabec mu tam jako skvěle dokázal takhle seknout, výborný první dotek ideálně do toho kroku na levou nohu a a on to v ní prostě má, takže jako hezký gol, hezký gol, zakončil to podle mě přesně tak, jak chtěl a nebyli, nemusela se Sparta dostat vlastně do té pozice, v které třeba byla Slávě, že by jako nedokázali dlouho střelit branku a myslím si, že potom už se to otevřeli a, a bylo to už jenom otázka toho, kolik to bude. Jo, a ta branka nám rozhodně pomohla. Jak uh, si říkal ty, že těch pár minut, těch 15-20 minut nebyl ideální, tak tady to nám uh, hodně pomohlo a, a byl to ten klíč. Pak se hrál hezký kombinační fotbal o tobou dvou týmů, budil na riziko něko, několik prostrkávaček od brankáře na šestku. Tyjo, to byly takové jako přirávky, kde jsem si říkal, to už jako přeháníte. Tam to jako smrdilo vždycky ztrátou. Přihrávky z jedniček, potom vyklepnutý na stopery nebo zpátky brankářovi. Těžký, těžký věci si brali kluci z Českých Budějovic, ale nechybovali. A pak přišla krásná průnikovka od Honze Kuchty a jako on tady sedí, jo? je mi to blbý. Ale jakmile Kuchta dostal balón, otáčel se s ním, tak si kopnul do vrtule. Jo, kopnu. Nastartoval si motorku, bylo ti prostě jasný, šel na slepo, nebo si věděl, že to od kuchty dostaneš? No tak my to máme za úkol, že byli jsme na to nachystaný, že když získáme ten balon, tak musíme tady ty náběhy, právě tady tu nabídku poskytnout a, a kuchtič mi to dá úplně ideálně. Já jsem měl za úkol jenom si pohlídat ten offside a, a pak už jsem sledoval jenom toho brankáře a, a to zakončení, to už... Pak jsem tam jenom dovezl. No. Že to nebylo v Sightseas, byl jistý? To jsem si nebyl jistý, protože on ještě udělal takový pohyb, ale pak jsem se zpětně díval a, a měl jsem ještě dost místa, takže já jsem tam ještě to dá vidět trošičku, jako ucuknul, ale ani jsem nemusel. A když si probíhal kolemší šípoše, tak zatrnu tě trochu, aby tě nesestřelil? Jo, tak periferně jsem ho viděl a přemýšlel jsem, jako co udělám, ale ta. První myšlenka byla, že tam chci být jako první a, a že si to prostě píchnu a kdyby mě trefil, kdyby se mě dotknul, tak by to byla asi červená karta a to riziko je pak pro ně obrovský, takže jsem rád, že to dopadlo takhle, že tam nebyl žádný kontakt a, já jsem to tam takhle mohl dovést. Pak goleček, první od února 2022, dlouhou dobu si svičkal, ale smíček, strčil si ho podres, tak ještě zkus vysvětlit některým divákům a posluchačům, o co se jednal. No ta, ta doba, od toho posledního gólu je dlouhá, ale tak měl jsem dlouhý zranění, teďka přišla větší šance, takže za ten gól jsem rád a ta oslava byla pro ženu, která je v očekávání a, a čekáme prcka. Takže už na tom zápase na stadionu nebyla, už zůstává doma a tak to byl takový pozdrav do, do televize. A nehrozí, že bys nám teď odjel? No, mám vypnutý telefon, tak snad ne. <laughs> ještě čas, ne? Si říkám, ne, v klidu. Ještě čas. Tři týdny si říkám, Měříme. co, co? <laughs> jo, jo, jo. Tak dobrý. Ok, nástup do druhého poločasu se, se vám taky vyvedl. Hned standardka, gól a definitivně uklidnění. Určitě. My jsme měli za úkol. Věnovali jsme se víc ten týden standardkám, protože jsme už tolik nehrozeli, takže ten úkol, ten plán, co, co nám trenéři dali, hlavně trenér loučka, který se tím zabývá, tak jsme rádi, že jsme si pomohli standardko a bylo to právě to ještě sklidnění, protože ty druhý poločasy uh, a skóre 2-0 <laughs> uh, bývá ošemetný, takže Past. jsme... Tak, pasta, a takže jsme byli rádi, že uh, jsme to pojistili a, a zase jsme hráli tu svoji hru. Ne, to byl vlastně gol do šatny a ještě gol ze šatny, jako úplně nalepený, víš co, jako nic se lepšího to, si přát nemůžeš. Když to takhle oblepíš, tak hmm, hmm. to je jako těch, ale těch obecně jako přišlo, že v podstatě máš tam Asgera Serencena, že jo, tak vy tam máte uh, obecně jako vysoký kluky, ale že zrovna on byl vždycky volný, protože pak měl ještě jednu šanci, hmm. to tam ho teda vychytal šípoš. Ale on byl vždycky úplně, úplně sám. Jako? Já si myslím, že ho hlídal t, uh, zrovna Osmančík. Jako, hmm. že, a on jo. tam byl, já si myslím, že jo, nebo takhle si to vybavu. takže jako ten poměr. <laughs> <Pone> jako, <serencer. laughs> takže takže to mělo těžký a, a hmm. Azgi tu, tu hlavu má. A hlavně tam byla vidět i ta hladovost, že jsme to chtěli právě ukázat, že ty standardky máme skvělý a že si tím můžeme pomoct. Hmm. Jako nema, nedáváte z nich teda tolik branek jako třeba v té minulé sezóně, ale vlastně mě zajímá jak často je trénujete, hele, obecně? Ať už teda defenzivní nebo i ofenzivní? Uh, každý týden, každý předzápasový, předzápasový trénink na konci tréninku jde ta základní sestava. A věnujeme se tomu. A jak jsem říkal, tenhle letý jsme se tomu věnovali víc, protože jsme se jak i právě ukazovali, že z té minulý sezóny jsme byli efektivnější. Takže je to důležitá součást toho procesu a jsem rád, že, že jsme to teďka ukázali takhle. Ofenzivní jste pilovali a pilovali jste i defenzivně. když jste měli na začátku sezóny trochu problémy právě při obraných standardkách. Jo, to pilujeme obě, obě varianty, no, takže. Mm -hmm. Máte tam vynikající kopáče, standardek. To se potom piluje jedna radost. Jo, tak Kanto kope tou levou fantasticky. Pak tam je Čazim. Já taky uh, mám možnost, ale teďka jsem měl právě proti Českým Budějovicím za úkol uh, hlídat vápno, protože tam byl rychlík, ale takže uh, střídá se to, ale uh, je, to, je to velká pomoc. Kubu nahradil Bimančevič a ten pak nahrál Michalovi Ševčíkovi na jeho premiérovou trefu ve Spartě. Myslíš si, že cíleně nasadil housle? No to, to asi jo, ale takhle dělal podle mě kuchtu, U, teda, no. ten kuchtu. Ten mohl si to trošku asi kuchti škrtnout, ne, aby měl áčko, že protože uh, byl blízko, ale, ale vlastně ten jeho pohyb uh, bylo vidět, že ten obránce čekal tu střelu, že on, že kuchta to vystřelí v podstatě, ale tím, že to prošlo, tak Ševčík měl potom už jednoduchou pozici pro něj si myslím, že asi jako skvělý, že dal takhle ještě v domácím prostředí v Lize Branku, naposled dal vlastně za Spartu tu svoji první, to bylo proti Líšni, že jo, v poháru, to dal nějak já. pod břevno, nějak tu střelu, takže teďka i v Lize se prosadil a jsem obecně u něj teda zvědavý, jaká bude ta jeho minutáž do těch jako dalších zápasů, protože Máte tam přetlak, naštěstí pro vás hrajete na, na třech frontách ještě, takže těch zápasů bude dost, nicméně, jo, jako je asi ve finále jedno, jaký dáš ten první gól, když ho dáš a, a, pro něj je dobrá odměna a si myslím, že ti to jako rozhodně pomůže. No. Co myslíš, že bude? Já no, si myslím, že asi jo. Že jo. jo určitě, <laughs> Máš pravdu, tak... jak říkáš. <laughs> určitě, protože on uh, pracuje na tom tréninku a proto sebevědomí, když uh, tolik prostoru nedostane, tak uh, chodil za Bčko. Tam se taky jakoby rozehrával, ale, ale zasloužil si to a, a ten gól byl, byla odměna. Hmm. Dynamo proti Spartě 540 minut bez gólu na letný teďko nula střel za celý zápas, přímý ohrožení na branku nebylo. Čekali jste popravdě náročnější šichtu? Tak Jakuba říkal, ta první šance toho ale jo, ta, ta, byla nebezpečná. To mělo parametry, mohli skórovat, ale nějaký střely z dálky tam měli taky, ale nebyli tak klidný v tom zakončení. Kdyby trefili, ohrozili tu bránu víc, tak mohli pomýšlet na jiný výsledek, ale, ale my jsme jim pak už toho tolik nedovolili. Dostávám se k další otázce, která mě zajímá, protože seš ve Spartě už nějaký pátek, odehrál si několik zápasů a Chtěl bych se zeptat na to, jestli se soupeři z party bojí teďko víc než v předchozích měsících, letech. Jak to vnímáš ze hřiště? Teď mi prostě přijde, že tým jede a už po cestě prohrává 1-0, nasoupí na hřiště, prohrává 2-0 v hlavě. Že už prostě ze Sparty je úplně naší respekt. Někdy kolikrát i soupeř jako proklamoval, jo, jedeme tam jako bodovat a teďko už takový prohlášení nemá a pak ukázaná platí na hřišti a je to tak, jak to je. Těžký jako hodnotit uh, s tady tým mojí pozice. Já to jako uh, To by se mohl zeptat někoho jinýho, kdo... No ne. tak tehdy, když jsi byl liberci, tak si myslím, že když jsi se Spartou, já tak jsi tam měl, jako cítil. Já jsem měl vždycky motivaci se hmm. ukázat, takže já jako jsem to měl nastavený vždycky, že tu Spartu jako chci porazit, uh, že se chci ukázat a uh, nevycítil jako to od těch hráčů, že by byli, že by se báli hrát. Včera jsme viděli, že tam mají šikovný hráče ve středu, Helebrand Hora, který chtějí hrát fotbal, takže jako oni nebyli jako odevzdaný, hráli, hráli krásný fotbal, ale nebyli efektivní, takže, hmm. ale jo, jako máme teďka šňůru, máme sílu, takže nějaký respekt musíme určitě mít u těch soupeřů. Mě jako zaujalo, jak se vlastně, mě vlastně zaujalo, jak si říkal s tím, že, jste, že, máte za úkol vlastně, jakmile získáte ten míč, tak v podstatě dát ten servis těm hráčům vy ofenzivní, že to máte vystřel dopředu. Jako je to vidět, že samozřejmě Sparta ty breaky, ať už tam zbyl teďka ty, nebo když tam hraje Haraslín nebo Birmančevič, tak jsme to viděli i vlastně v kvalifikaci v Evropu, že prostě vystřelíte dopředu, ta možnost tam je a je to vaše obrovská zbraň. Jo. A teďka samozřejmě, i když byl soupeř, který je s tou reputací jako mnohem hůř, byl v podstatě jako outsider, tak tím, že oni chtěli hrát, tak ty možnosti jste měli, ale je u toho vidět, že je tam jako společný cíl. Já když jsem hrál ty ofenzivnější pozice, tak jako si vždycky vystřelil dopředu, ale úplně si jako nečekal, že ty spoluhráči tě tam nějak jako tuší, že bys tam měl být, nebo to vlastně měli za úkol, ale u vás mi to přijde, že je tam ta variabilita, že buď tady jdete postupným útokem, OK, ale když je ta možnost, tak prostě to jako musíte zahrát. Je, je tam takový to střídání a myslím, že to je jako vaše obrovská síla, že i když ten soupeř by chtěl třeba bránit, tak v nějakých fázích toho zápasu se dostane prostě do toho otevřeného postavení a vy vlastně můžete trestat, i když oni primárně přijeli s tím, že budou bránit. No. Že to bude do Takže... Já to vidím úplně stejně, hm? úplně stejně. A myslím si, že třeba tady ty protiútoky. Tak jste vypilovali oproti minulé sezóně, kdy to třeba nebylo takhle na první dobrou vidět na hřišti, že teď, když vám ten soupeř tu možnost nabídne, tak vychytnete za pačesy a jdete se zatím. Tak Ať je to Slovácko, prostě, který, OK, patří k vrchu a je to top 6, tak mu dáte bůra, přejde Olomouc, dva góly z breaků jim dáte. Takže když ta možnost prostě je, Taky využijete a ne vždycky to jsou jenom vykombinované krásné akce, ale souhra Karabec-Kajinen, ale máte tam prostě další možnost, další skill, který obohatil tu vaší nebezpečnou hru do ofenzivy. No. Jo, to souhlasím, no, jsme variabilní a, zvedla zvedlo se to ta kvalita a hlavně i, i to zakončení, takže dáváme spoustu branek a, a je to naše výhoda. My už vlastně ten zápas můžeme tak jako opustit, ne asi? Řekl to dobře. To už jsme si tak nějak všechno řekli. Tak. Uh, teď se dostaneme k tobě, ale já ještě vlastně ve finále stejně tak nějak u toho zůstanu, protože ty jsi nedávno nastoupil na pozici pravého wingbacka, teďka to bylo jako levý křídlo. Uh, já tak asi nějak tuším, že spíš blíží, je ti to křídlo, ale zeptám se tě. Jo, co, kde vlastně ty úkoly si myslíš, že pro tebe jsou jako ideálnější? Kdyby jsi měl vybrat jednu z těch dvou pozicí, která by zrovna byla volná, že by kluci uh, byli zranění nebo trenér tě tam chtěl dát, tak uh, co myslíš, že uh, je pro tebe ideálnější, že tam máš náboje na to, abys byl úspěšný. No, uh, já jsem rád, že jo, dostanu je to jasný, tu šanci. Je to jasný. <laughs> uh... Hrál jsem toho pravého Wingbacka, jo, není to, není to špatná pozice, je to uh, specifický, uh, držíš víc lineů, ale taky s, tě, s tou desítkou uh, se točíš, jako že si měníš, musíme být vždycky uh, naopak uh, v tom zubu, jak tomu my říkáme. Uh, vyzkoušel jsem si Levio Halbeka. Proti dynamu zářeb v přípravě. Tam mi to se dělo ještě líp, protože zleva, když hraju, tak to mám všechno před sebou a mám víc variant jít do středu po léně, takže zleva se mi hraje líp a na té desítce úplně nejlíp, takže hmm. tam nemám takové povinnosti dozadu, takže ta nejlepší moje pozice je levá desítka. No. Hmm. Hmm. Já jsem si protože pamatuju si, ještě když jsi byl v Liberci, tak jsme dělali nějaké statistiky a porovnání tebe na pravém křídle a na levém křídle. A teď jako jsem se to ještě zpětně dohledával. Od sezony 2019-2020, 4,5 tisíce na pravém křídle minut, bilance 11 plus 9, hezký, mm. na levém křídle 2300 minut a 10 plus 1. Když jsi na levo, tak jsi golovější. No, jdu do středu a mám víc variant, a, a ta střela tou pravou je to, je to pro mě lepší. No. Je lepší levý křídlo než pravý křídlo? Nebo pro mě, jo. Desítka? Pro mě, jo. Jako osobně mám větší přehled, mám víc variant, můžu jít prostě doleva, tam připravím, připravím nějakou přihrávku nebo centra, a když si to vezmu do středu, tak. Máš to fakt hezky, vidíš celý hřiště a těch variant je víc. No, ale to máš si na tu silnější, silnější dole, nohu. Dymu, máš nebo to nebo tu silnější nohu, ne? Taky, že hlavně. O to, to, to si jde, protože jenom jako tím Bčkem asi někdo, kromě mě, střech. dokážeš vystřelit jako slušně, ale přece jenom jako když to máš na tu svoji silnější. Když si vystřelil Bčkem, tak 800 minus kus to, říká balon v prdeli. Ne, tak byl házený, že jo. vystřelil <laughs> Bčkem, byl házený. Tak se to zavřelo tam jo, na druhý jo, straně. Jo. Ne, takže já jako v tomhle tom si myslím, že přece jenom když si to dáš uh, na tu svoji slabší nohu do centru, tak na těch 20 metrů tam ten oblouček nějaký jako dokážeš poslat, že jo. Ale ta střela je přece jenom jako mnohem těžší, no. Tak, takže si myslím, že asi zleva tě chápu, no, že tam jsi prostě údernější. Že to je teď asi každý úplně ve spratě, že bych chtěl hrát přes nohu na těch ofenzivních pozicích. Je a, tam, ráslí, je, a takhle, je, kty... tam, ty... ten, systém k tomu jako vybízí, že jo? to je právě na to dělaný. Protože tam ty Včera taky karo, že hrál zprava a uh -huh. zleva, takže do středu prostě? Tak, tak, Je to nebezpečnější i v repre. že jo? Vence Černý taky tu střelu má skvělou, hraje zprava a když, když ji vystřelí, tak když si to navádí. Teďka si na něj dávali větší pozor, ale, ale když mu ten tým dá prostor, tak je strašně nebezpečný. Ještě takový ten šikovný byl v Barceloně, ten to hrál podobně. Já si myslím, že se jmenoval. Hmm, taky to hrál to přes, přes nohu, no. <laughs> šikovný kluk. Uh... Liberec Sparta. Když se dělal tedy ten přestup, vozoval se ti Tomáš Rosický. Co se ti odehrávalo v hlavě? Já jsem dostal informaci, že mi bude volat... Takže jsi nebyl překvapený? No byl jsem překvapený, samozřejmě jsem si, nebo dostal jsem číslo, že mi bude tady to číslo volat, že to je pan Rosický, tak jsem si ho uložil. A když... <laughs> a, čekal zvedat, před... <laughs> a čekal si před... si letnou. <laughs> a, tak to bylo krásný, samozřejmě. Já ho od malička měl jako vzor, takže to bylo pro mě něco krásného, ale už je to pár let zpátky a teďka válčíme spolu no, za Spartu. Co ti řekl, když ti volal teda? Že o mě má Sparta zájem, že mě sledou delší dobu, že jsem je trápil a že <laughs> se mnou chce i trenér mluvit, takže si tam prohodili telefon a pak to šlo strašně rychle a já jsem byl strašně šťastný, že se to takhle naskytlo. Že se vracíš? Že se vracím. jsi hmm. to jako návrat domů? Jo, bral jsem to jako návrat domů, protože to byl můj takový cíl. Vždycky proti Spartě jsem byl vyhecovaný a chtěl jsem se ukázat v tom nejlepším světle a když byla možnost se vrátit, tak to bylo něco krásný. Jak je těžký to v hlavě ukočírovat, aby to nahecování neudělal um, neudělal něco negativního? Nepřetavil něco negativního? No, já jsem takový kliděz, takže... To nejsi žádný brousek, no, tak no. tam to asi nesmrdilo nějakou červenou úplně. <laughs> OK, OK. Tak jo, takže jsi ve Spartě, hraješ, máš dobrou pozici a pak bohužel došlo k tomu zranění v Mladé Boleslavi v srpnu 2022. Otočka nebo špatný došlápnutí? Nebo obojí? No, ono to řeště bylo takový tvrdší, já jsem si vzal lisokolíky, to zpětně toho jako trošku litu, ale um, i to koleno asi nebylo už uh, tak optimální, že to, co se... Jsi měl nějaký problém předtím už? Už když jsem byl v Budějkách, tak uh, ten vas už byl v nějakým stavu, ale doktoři mi říkali, že když mě to neomezuje, já jsem s tím neměl vůbec žádný problém, když tě to neomezuje, tak prostě hraj a do tady toho momentu jsem o tom kolenu vůbec nic nevěděl, že s tím něco mám a ten moment jsem prostě si uh, zasek balón a to koleno mi šlo pak uh, dovnitř. A věděl jsem, jakože, že je něco špatně. Nebá to taková bolest, ani jsem nic neslyšel. Takže jsem věřil celou dobu, že to bude jakoby v pořádku, že to bude, já nevím, postranní vazy nebo něco podobného. A tak jsem, tak jsem pak jel do nemocnice a všechny vyšetření. A pak jsem se dozvěděl, že, že to je to nejhorší no, pro toho fotbalistu. Jsme tady měli nedávno Dominika Plechatýho, takže už asi jako nemusíme rozebírat no, křižák. To byl ještě to, už je lích, ale rozdíl od tebe. to už máme jako za sebou. Uh, návrat. Už si podstupoval s Kristianem Klarupem? Jo, jo, jo. Já jsem se rozhodoval, jestli, jestli zůstanu v Česku, nebo jestli budu uh, řešit variantu. Byl jsem se podíval v Polsku na klinice, co Do mě že jo? Jo, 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 do Německa se jezdí, takže všechno jsem zvažoval. Nakonec jsem se rozhodl, že chci zůstat tady, takže mě operoval pan doktor Krejčí a s naším doktorem ze Sparty. A jsem za to strašně rád, že jsem se takhle rozhodl, protože jsem mohl být celou, celou dobu s týmem a mohl jsem být prostě den o denně s nima v kontaktu a to mě strašně jako pomáhalo. No jasný prdelky srandičky, že jo, tak aspoň jo. trošku děte jako. Jo, to byl, to byl, jsem byl jsem v té kabině a jako kdybych byl někde zavřený, byl jsem se podívat v Polsku, tam bych musel být sám, takže nevím, jak bych to jakoby zvládal. V Německu to stejné dojíždění a podobně, takže jsem byl rád, že jsem se rozhodl pro tady tu variantu. Mm -hmm. Vypadalo to, že se se jako nenudil během toho procesu. Vracení se a že si nabral trochu svalové hmoty. <laughs> Viděli jsme nějakou jako fotku, kde si byl hodně nabušený. <laughs> Nabušenej. Nabušený. Já no. jsem, na mě vyskočila taková fotka z VIP prostoru na letný a tam jsem byl takový nateklej, ale uh, asi špatná fotka, tak jsem to musel uvíc, no, tak, musel jsem to na správnou míru, protože <laughs> jsem to poslouchal ze všech stran a jako neposlouchalo se mi to dobře, takže... Uh, jo, já se cítím teďka prostě nejlíp. A když jsem nemohl běhat a, a to, tak jsem prostě to zvedal. To bušíš ale, no. A hlavně, no, hlavně, hlavně potom přijde takový to, že jako víc a víc. Ve finále jako ono asi nabereš víc, než máš asi teď, ne? Protože jako v těch svalů, protože v tobě zůstane nějaká voda, když nemůžeš třeba tolik aerobně běhat, tak jako jsi obrovský, že jo? Ale tam stačí já nevím 14 dní v nějakém jo, tréninku a jde přesně, to sebe no. prostě hned ven. No. Ale prostě nabral si. Byl si Jo, Tak já jsem měl 63-64 kilo a teďka už mám 70, takže se cítím prostě na tom řešti silnější, odolnější a jsem rád, že i tu rychlost, která byla moje přednost, že i to jsem nestradil. Mm -hmm. To když... jsem se jakoby nejvíc obával. jsem tak byl takže tak, jsem to vyrýsoval. Já třeba čekám, znám Davida nějaký pátek, on je furt v objemu teda, do tu dobu, co se známe, tak čekám, kdy taky začne rýsovat, jo, ale zatím evidentně to jako nemá, ještě ve svým Já nemám čas, víš, já musím chodit do práce. Je těžký se do, dohodnout s kondičákem. <laughs> ne, tak my se to říkali v hrdlou ve studiu, že začneš to říkal, jako, že jako řekneš to, tu, ten, tu, ten, tu Indie, jak se tam jako taky chodil do fitka pořád a jak se byl strašně udělaný. Jo, ale já jsem nebral to pro mě, lidi neslyšeli. Jo, já jsem to nebral taky hodně, no. ale já jsem tam do toho hrál, no. jenže já jsem měl pravidelnou stravu, fakt jako extra pravidelnou, protože jsem neměl proč co dělat a chodil jsem každý den cvičit a do toho tréninky, takže já jsem si myslel, že jsem letěl do Indie, že tam bude vedro, tak že prostě předtím takovejhle, ten OK, a měl jsem nějakých 6 kg nahoře, no. ale teda jako tam to se nebylo takový tempo, vrátil jsem se do Sparty. Na fotky dobrý, k pláži. Ne, jako já jsem se cítil silnej, ale pak jsem šel jako zpátky do přípravu do Sparty a ta intenzita prostě jako byla vyšší. Mm. To jo, tam jsme měli nějaký v tom zápase prostor, nenaběhal jsem tam toho tolik, ale právě, že za 14 dní to, ta voda šla ze mě pryč a cítil jsem se skvěle. Jo. To bylo docela dobrý, takže jako vím právě, jak, si, jak teďka ty jsi měl třeba zranění, když jsem byl já zraněný, tak nabereš, protože ať tě to jako baví a vlastně nic jiného dělat nemůžeš, jo. Jinak by se prostě tělo... jenom protahoval. Mm. A nebo tělo... když skončíš, tak taky nabereš. Ho poznáš ještě kámo. <laughs> to tělo je zvyklý jako na ten pohyb, a když jako pak nemůžeš běhat, tak jako na tom kole se ti nechce mm. jezdit, abys to vypotil, takže ono to, to je jako... na nechce jezdit, To je nebaví strašně teda kolo. to je otrava obrovská. A když jsem se dělal ještě přípravu, tak jsem koukal na Instač, měl jsi tam nějaký video právě z přípravy, s balonkem, nějaký kužely, slalomy a tak. A Aďa křičí tam komentoval hezky švanci. Co to jako znamená? Ja, to, to byla takový, to bylo doba, já mám strašně moc předzdívek, Mě, mě říkají dětku a podobně, ty mladší. Tak ty tam ještě no, už jsem, zelím, zelím nejstarší? Nebo ne, ještě... Pavla, zelí, ještě pak tě, už jsem pavol, asi tak. já. jo, třetí seš, no. Takže jako já mám dost, dost těch Ale proč vanci teda? Proč vanci? to bylo, jsme koukali na Survivor, myslím, že no, byl jsem mu asi podobný v tu dobu. Nevím. <laughs> <laughs> Dobrý, jdeme dál. No. Počkej, já tak zeptej se na ten Lafayette, ale vím, že se chceš Proč ztát, na Love Vůbec ne? nechci Lafayette. dneska. Ne, sleduju, No taky sleduje. No, sledu. no tak si můžete povídat, jak chvíli. <laughs> tak to uděláme v Lafayette, La potom. Dáme to na Hero Hero. <laughs> jo, jo. <laughs> ne, ne, ne. Tebe zajímal Realizák. Mě zajímá, realizák, ty už si nakousnul teda, což teda jako už samozřejmě všichni víme, protože se to i, i v přenosy hodně řeší, že Luboš Loučka má na starosti standardní situace, takže tohle to známe, ale zajímá mě role Larse Fýse. Vlastně asi to nechám celý na tobě, kdybychom ho popsal jako trenéra, jak on funguje, jak vlastně s váma komunikuje, jestli dokáže být jako ostrej, když se třeba něco úplně daří tak, jak by se dařit mělo nebo neplní, tak jestli bys mi ho trošičku jako přiblížil, protože nějak mám navnímanýho, přijde mi, že toho hodně jde za ním, ale jako asi vlastně je to spíš nějaká jenom moje domněnka, tak bych rád věděl, jestli to také. Tak Lars, ten se stará o ofenzivní část a je to takový i mentor, umí, umí pracovat s těma hráčema, a musím říct, že to pozvedl ještě o level uh, výš. Uh, jeho předchůdce Tomas, Tomas, tento pušoval na tom hřišti ještě jakoby trošičku víc, ale, ale myslím si, že s těma klukama teďka Lars uh, umí jakoby pracovat skvěle, uh, umí jim to ukázat. Víme na tom hřišti přesně, jakoby, jak se chovat. Uh, vycejtí, vycejtí tu příležitost, kde, kde to změnit. I v poločase třeba uh, nám dost toho ukazuje, takže uh, to vidím velkou, velkou sílu v tom. A jak jsem říkal, i ta mentální stránka v každém tréninku chce, aby, aby jsme měli um, champion mentality, uh, aby jsme prostě se zlepšovali, aby jsme to ukázali, aby jsme se prostě každý den uh, mohli zlepšit, tak uh, to ti furt předsouvá. Takže to se mi jakoby na něm líbí, protože pro ty mladí hráče to, to je velký růst pod ním. A posekává se to někdy? jako je je ostrý? Jo, tak jako tam na tom tréninku se to pušuje strašně, jako ten Christian Klarup, prostě kondiční trenér, když jsou malý hry tak uh, tam jede celý Realiza, Klouka taky prostě, uh, skvělý trenér a, a jak uh, to pušuje, jak prostě řvou, tam, tam se prostě chytne na ty masér, prostě tam hmm. jedou všichni, hmm. aby, aby no. nás takhle posouvali dál. Jede se na krev. To všechno? Nic toho uh, nemáš? Ne, dve, já bych ještě, no, samozřejmě, ty jsi říkal, že teda uh, Lars Fries má tu ofenzivu, tak defenzivu to mají potom kdo na starost? Defenzivu má uh, trenér Priske. Uh -huh. uh -huh. A zajímá mě ještě, když jsi říkal, že vlastně Lars Fries vám ukazuje i třeba v polčas nějaký věci. Když řešíte nějaký taktický v podstatě záležitosti, jede se hodně individuálně? Jako, že si třeba po tréninku zavolá jednoho hráče a ukazuje mu nějaký šoty a říká, hele, já bych potřeboval, abys dělal tohle, protože, nebo to všechno jako děláte jako tým v podstatě a tam se to ukazuje pro všechny. Dělá se to jako uh, týmově, Dneska jsme třeba měli po Českých Budějovicích rozbor, takže tam se dělá ofenziva, defenziva, prostě co bylo špatně, co, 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 co mohlo být lepší. A pak samozřejmě jsou i ty individuální, kdo prostě potřebuje, kdo má novou pozici, Hlavně se takhle pracuje s těma mladšími hráči, kteří který uh, potřebují čas na to, a právě aby uh, se do toho víc dostali, tak uh, mají ještě navíc takhle ty individuály. Hmm. Je někdo, kdo třeba chodí sám o sebe, že chce jako individuál na video? Jo, určitě se tam najdou. I já jako osobně uh, taky se zžívám jako s tou rolí, takže já spíš koukám. I na ty záznamy, nebo ty, co, co, co nám připravují ty trenéři, ty sestry. Takže furt je se co učit. A, a Takže jo. Dvě věci ještě od Briana Preského, který zavedl tady nejdřív kolečko po zápase. Tam už dojde k nějakému jako prvnímu hodnocení z jeho strany? K vám k všem? Dá se říct, že jo, že celkově rychle zhodnotí to utkání. Když se mu něco nelíbí, tak to řekne. Když chce někoho vyzdvihnout, tak to taky poví, jako třeba včera Ševu. Ševu mu pogratuloval, který střelil první gol na, na letný, takže je to takový rychlý schrnutí toho. A před zápasem ty jeho motivační proslovy, protože to nás střílí ze sociálních sítí, má to grády. Má to grády, já si vybavu, když takhle zařval nebo nás namotivoval poprvé v tom zápase, jak jsem si říkal. Hm, tak hodnej, a to přišlo kdy? Tak hodnej člověk, no tak ten první zápas, první zápas jako od začátku, jo. od začátku právě já jsem, byl, já jsem byl překvapený, jako co co se to děje, ale fakt tě to jako nabudí. Protože teďka... normálně takhle jako nevystupuje, spíš jako kliděs jo, a jo. najednou přepnul do um, survivor modu. Jo, jo, je to tak, je takový prostě motivační prvek. Ale myslím si, že to je jako uh, ten tým na startu hmm. má nejlepší motivační spíče ze všech trenérů, kterým asi, nebo kterým si prošel rukou pod rukama. 100% jo. Je to jak lidsky s tebou se baví, tak uh, i profesionálně je to fakt. Uh, na rovině, i když jako ten fotbal. fotbal je někdy těžký, že někdo může být uh, ukřivděný, že třeba nehraje, ale, ale on to vždycky myslí jako pro ten tým, pro ten klub úplně nejlíp. Dánský realizák přišel hned udělal titul. Kdy se začal věřit tomu, že to zvládnete. Tak uh, už jsme se o tom bavili. Um, tak po té slávy byla velká ta facka, ale to se tak nějak semklelo a pak byla ta šňůra těch vítězství a ta mistrovská sezóna byla jako skvělá, i když nebyla úplně optimální, teďka, teďka to máme rozetý líp a já věřím, že to zapakujeme. A co mistrovský oslavy? Mistrovský oslavy byly velký. A Několika rád, dení. Rád na to vzpomínám a na to nezapomenu, bylo to, bylo to krásný. Ty Santoriny to bylo spontánní nápad? To byly, to nebyly Santoriny, to byly... Mykonos. Mykonos. Mykonos, Bylo to spontánní, no. Cela, jako rychlá akce, nikdo to jako uh, neplánoval. No. pak jsme museli doma to vysvětlovat, že <laughs> prostě jede celý tým, tak musíme, musíme to oslavit. No, to, to nejde jako vynechat. Přesně, bych měl průšvih, bych nejel. Přesně. A teď si akorát rozhoduješ, jestli je větší průšvih zůstat doma nebo nejet. jako těžký, no. Já v tom laufu, že jo, tak teď nikdo nemůže nic říct, že jo. Bež... Třeba nemusel nikdy nic takového vysvětlovat doma. Tak jsem měl na soustředění. Ne, neví, no. já nic no, nevyhrál. Dobří zek, jste jeli. ne, no, ale teďka mě ještě zajímá, kdy máte vysraz na trénink, jako standardně? Každý den máme v devět meeting, ale... Hmm. Už tam jsou většinou. Zeptám no, se právě, a kdy tam teda, když máš jako pozdější je v 9, tam máš bejt? V 9 přijde trenér do jídelny, my tam máme snídani, v 9 přijde, má prostě řeč, má, řekne nám, co, co je v plánu, jaký bude trénink, co se bude dělat a, a jaký jsou informace, nějaký ty denní hmm. a v 9 nejpozději tam musíš jakoby být. Jo, ale ale tím... jako být. ale už je lepší být převlečený, no. že už jsi v tom tréninkovém, takže už tam je, většinou jsou kluci o půl osmí, v osm, osm. Jo, a, do, a už něco dělají teda, jo, i klidně. Jako, nebo nebo no, většinou si dělají kávu, no. jo, takže takže jenom takže <laughs> začínáte Začínáte a potom máte do tréninku kolik času vlastně, protože Každý ten hráč, nebo teďka už to tak je, že před tím tréninkem ještě vlastně, ať už děláš nějaký protahovací cviky nebo třeba posiluješ, tak kdy potom začínáte na hřišti? V devět je ten meeting, tak skončí tak jakdy třeba pět minut, takže máme start v posilovně v deset, v deset. Mm -hmm. 10 hodin a v 10.30 musíme být na hřišti. A my v 10 hodin každý má, má plán individuální, to se mění jako denně, že každý se soustředí na své věci, co, jak se zapracovat, takže půl hodiny máš na to se připravit v posilovně, ale po půl jedenáctý musíš být na mm hřišti, -hmm. kde trenér zase je kolečko a řekne, jdeme na to. Jo, nebudu se ptát, kdo chodí teda občas pozdě, jo, abyste tady nebyl bonzák, ale spíš se tam, kdo tam většinou chodí první. Kdo je vlastně ještě před tím meetingem těch devět, tak když víš, že ty přijdeš třeba Na včas, tak někdo tam říkal. prostě bude, jako, že tam ty kluci fakt chodí úplně extra brzo. Tak já to vím, ty takhle, no, Pavlas, no. <laughs> zelí? Ten chodí? Pavlas, Zelí ten chodí později, no, to je to vždycky klasický jako… Klasický flákač. Ty. No, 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 ten, ten chodí pozdě toho napráším jako. <laughs> On ví, že jsem e, dům dneska, takže a napráším. Říkal, že si založí nějaký účet a že mi tam napíše nějaký hnusný komentář. A to píše pořád. Jo. no, my tím už tím víme, kdo to je. On těch má. Je to sofistikovaný Typické taky. Jari. Je to Jariš. 016 0 a No, tak jo. Já bych ještě vytáhnul smutnější část tady té sezóny a to bude zápas s Kodaní to byl jako up and down, ten domácí famózní zápas. Brzo dostanete, vrátíte se zpátky, v prodloužení to vypadá dobře, pak penalty a jdete hrát před kolo Evropské ligy. No, na to nespomínám rád, ale uh, byl to hektický, hektický zápas. Uh. Bylo to blízko, strašně mě to mrzí, protože ta no, Liga mistrů a všechno, byl to náš uh, takový sen pro všechny. Takže to, jak to bylo blízko, tak nás to samozřejmě mrzí. No, a ty penalty, to už je loterie a, a tam jsme to štěstí takový neměli. No. A semklovas, to nějak ještě tady ta zkušenost, sice negativní, ale i tak zkušenost. Určitě tak takovýhle velký zápasy se nehrajou často a máme hodně mladý kádr, takže ty kluci, co co ten zápas hráli, i ty, co to nehráli, ta atmosféra byla úžasná, ty lidi, co tam přišli, jak nás podporovali, tak to bylo famozní a jenom škoda toho výsledku. No. Hmm, pak teda play-off Evropské ligy, první zápas na Dynamu se úplně nepovedl, ale od už jo. Co jste si řekli no. před tím zápasem na letný s Dynamem? Tak my jsme věděli, že přijde plný stadion a že jsme v teprve, v poločase, jsme teprve v poločase, takže uh, bylo to samozřejmě těžký, ale stoupili jsme do toho skvěle sebevědomě, že jsme se nebáli a, a, ten zápas fakt byl, fakt byl skvělej fanoušci hlavně hodně pomáhají a ta atmosféra... Není to, to... kliše, jo? Fakt to má takovej vliv na hráče. Jo. Teďka fakt fandí celý stadion a, a jdou cítit. A pro každého soupeře, když je takováhle taková atmosféra, tak je to pro ně těžší a, a my jsme víc na koni. No. Mhm. Pak přišel teda Los, základní skupiny Evropské ligy. Betis, Hrysly Maso, Glasgow Rangers tvé první pocity, když jsi viděl tyhle ty soupeře? Já jsem to zrovna nějak musel komentovat pro, pro Spartu. Já jsem byl rád, že jo, tady ty soupeři takhle byly vylosované, protože... Dvakrát teplo se nedivím, ty. <laughs> A ne, jako fakt pro nás je taková o, skupina přijatelná, hratelná, a já věřím, že máme na to postoupit a, a pak třeba uh, můžeme dostat nějakého giganta, nějakého nějaký většího, většího soupeře. Takže se i trochu k tomu postupu z tady té skupiny upínáte? je to prostě cíl? Ne asi, ty vole. Ne, tak jako, že se to mají takhle v hlavách nastavený. No jasně. Šmaria, tak jo, jak to... mluví trenéři, to slyšíš, ne? Ty... No teď už to jako chápu, Přes ale tam se ještě kombinace ne? no? asi. Já to tak cítím teda. <laughs> jo, tak je to, je to, ten cíl. Je to prostě hratelný, chceme se porvat. Máme ten mladý kádr, jak jsem říkal, kluci jako hrajou i o svoji budoucnost, nebo hrajeme všichni a, a... My hlavně věříme sami sobě, Teďka předvádíme dobrý zápasy, máme dobrý výsledky, takže si věříme na, na, na postup. Což bylo vidět i na Betisu první poločas, kde jste podle vlády odhráli nejlepší poločas, nevím jestli v sezóně nebo pod Pryskem. Já to si myslím, si že ale možná ne? celkově říkal a já to musím jako mh, taky tak hodnotit. No, já dobrý. jsem byl jako na lavičce, ale ten první poločas takový hvězdy, takový... Vypadalo, že jste si prohodili drezy. <laughs> takový jako hvězdy, takový... takový hráči, který hrajou takovouhle ligu. A my jsme, my jsme fakt chtěli hrát fotbal, byli jsme sebevědomí, hladoví, dali jsme gol, škoda, že pak ten druhý poločas už nebyl takový, jako jsme si představovali, ale, ale stejně musím říct, že tady to nás, takovýhle zápasy nás posouvají. Přepálili jste začátek? To si nemyslím, jako prostě jsme byli sebevědomí, ale i ten, i ten tým uh, byl možná překvapený, jak jsme tam přejeli sebevědomě a uh, chtěli, jsme, chtěli jsme hrát, oni tam běhali bez balonu, dá se říct, a, ale mají tu kvalitu a ten zápas, ten zápas otočil. Ve čtvrtek máte doma Rangers, ty se s proti něm zahrál už v dresu Sparty v roce 2021. Nahrával si Hansimu na gól, kdy jste doma vyhráli 1:0, 0 odveta se nepovedla, ve Skotsku jste prohráli 0-2. jak to vidíš teď ve čtvrtek? Tak doma s Rangers jsme vyhráli, to byla fantastická atmosféra, kde tam byly jenom děti. To bylo něco úžasného, ta... Ta atmosféra, ta energie, když jsme vstoupili jenom na hřiště, tak to bylo. To, na ten zápas možná vzpomínám úplně nejraději. Venku jsem uh, nebyl, tam jsem ani na cestovat to ani nevím, co mi bylo, ale teďka očekávám no, ten zápas podobný. Taky bude to, si myslím, že agresivní. Už nějaký. Uh, už tam je historie, no? No, hmm. ta historie <laughs> tam je. A přijde plný stadion a to nás uh, si troufnu říct uh, požené uh, a věřím, že, že ten zápas bude krásný pro, pro diváky. Podívej ve Fortuně 2.01 Sparta. Hmm. Patří to na tiket? Hmm. Já si myslím, že on. Doma. Já si myslím, že já jsem to měl včera odhrdli taky otázku a myslím si, že, že jako doma by vám to jako nemělo utíct. Jako musíš, musíš doma seknout Rangers, no, jestli chceš postoupit. Hmm. Pak když tak vyhrát v Limasolu, doma zkusit něco udělat s Betisem, no, je, to, je to vyrovnaný. Je to vyrovnaný, ale ty tři týmy, domácí zápasy, čtyři bodech. tak chce vytěžit. No. no. to určitě, to určitě. A dala si celá ústřední postava. Rangers do ofenzivy, 16 zápasů, 9 gólů. Uh, ještě jste neměli teda video ještě ne, na ještě. Rangers, ale budete se na něj nějak víc soustředit i vzhledem k té minulosti, kterou má Sima? Tak asi tam něco proběhne. Když přijde, když přijde, když přijde, když přijde takhle Betis... A a... Asi po něm někdo proběhne. No? Ne, když přijde Betis, tak... Uh samozřejmě tam spoustu kvalitních hráčů, třeba bude jeden čnít, jmenu třeba Iska, tak uh, přijde od trenéru pokyn, tady na toho jako extra velkého bacha a nesmíte ho nechat pustit do hry, uh, dělejte tohle tady to, tak něco podobného třeba bude u Symy. Je to možný, na to iska, na toho Iska jsme měli takový slidy právě jenom o něm, ale, jako... <laughs> ale tak jako... o ale tak jako každý, každého ho zná, jaký to je fotbalista. Stejně jsme ho neuhlídali tam, stejně skorovali hlavou, myslím, takže je to individuálně, ale si se mu takhle daří, takže tak si to určitě ukážeme. No. největší hrozby, asi myslím, že většinou tam padnou, že jo. Hmm. Přece jenom tak příprava je od toho, no. A už si odskočíme tady od tohle preview na, na Rangers. Kam chceš jít? Ještě bych se chtěl tady Kuby zeptat v jeho očích, teda teďka, kdyby z vašeho kádru uh, měl jít dát gol, měl se dát jeden na jednoho proti nějakému vašemu obránci, tak proti kterému bys jít nechtěl? Kde je podle tebe jako nejtěší jako nejtěžší přejít, jo? Serencen. Ten taky určitě, no, tak má dlouhé <sík> dlouhý nohy a je už jako i zkušenější, takže jako ví. Takže bys dal, jako je, jeho bys prostě, jako myslíš si, že kdyby si měl jako vybrat jedno z nich, na který bys jako nešel, jedno bys měl vyřadit, tak by to bylo on, jo? Nebo kdo? Je to jako těžký, no, <sík> takhle. Krejda, Viťas, jako ty stopeři naši, všichni jsou jako nepříjemní, je to, se bojíš říct, že dostaneš zítra kosu? Ne, na ne je to jako těžký, no. Jako řeknu to ASG, jo. Hmm, hmm. Jako mně on přijde takovej asi jako tady v těch věcech netradiční. Je to jako řešení někdy od něj je až jako neočekávaný a je jako strašně přesnej. No, to minulá sezóna, on v podstatě jako nedělal takřka žádný chyby. Z začátku třeba té rozehrávky nebyl až tak jako akční, ale teďka je vidět, že mu jako i sednul ten systém, že se asi zžili s tou naší ligou a je na něj obrovský spolech, No, Takže já kdybych upřímně si měl jako vybrat, na nechtěl, tak bych taky asi teda volil Serencena. Ale já bych tam nepřešel ani přes, přes nikoho jiného. No, ale samozřejmě na, Zalího, takovou, na, koho... na Zalího bych chtěl jít. Jo, tak na Zalího, tak ten bys tam točil, jak trouba, že jo. <laughs> to, známe to. je nějaká zájemná minulost, ten to stane. <laughs> Může mu tak. Tělo. Nicméně, uh, pamatuješ si, byli jsme spolu tehdy ještě, já nevím, jak už, jak, já, já, jsem tam tehdy byl, proč, ale my jsme byli spolu na soustředění někde. Když jsi byl ještě v juniorce, v peci? Ne, to bylo někde tady kousek od Prahy, hráli jsme tam frisbee golf. Jo, vím, no, si? vím, vím, no. Jo, to bylo, to jako... Jsi na... hodil tam na tu stodolu, pak My jsme to házeli někam na střechu, aby <laughs> jsme tam byli na soustředění, dřeli jsme jako koně teda, ale našli jsme si ještě energii a on tam bylo udělaný v celém tom areálu, takovýto hřiště na, na frisbíčko, tak jsme pořádali turnaje, každý den teda a to bylo, možná to bylo teda víc věcovaný, než potom na tom ja, příště, když jsem ještě neměla Playstation, jo? Neměli jsme Playstation, já já si myslím, že, já si myslím, dobrý, že tam, tam, ani podle mě nebyly, ani televize podle mě úplně, úplně takže jsme si našli takovou jako volnočasovou aktivitu, to bylo? já si já na to nemůžu vzpomenout, ale kousek od Prahy to je, no. Hmm. Tak jezdilo se do Nymburka, ne? ne, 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 to nebylo. menší to bylo takový, já vím, já přesně vím, kde to je, ale teďka si nemůžu vzpomenout na Dobře. Uh, Pojďte dělá v televizi u nás a ty jsi z Prosparta TV zakomentoval zápas Marbele? Jo, jo. Jaký to bylo? Jako zajímavý, jako nedostal jsem tolik prostorů, jako pro <laughs> ta první zkušenost, ale, ale je to takový zvláštní, zvláštní jakoby okamžik, nebo pro mě. A s kým to bylo? S Prokopem. Od ale, než, jo, ale, s kým se hráli? Jo, to, to, ovšem, jo, já, je, já jsem to, to asi viděl, nějaký... ty co na to říkal. No, to si úplně neuvědomuji. Ne, říkáš, se... nedostal si tolik prostoru, evidentně. Nedostal jsem moc prostoru, no, ale že tak další, jako to další pro je, Prokop dostane kartáč, po zelím, dobrý. Jo. <laughs> A jak zelí, to bylo prostě to bylo že ne, nevodejde suchý. <laughs> bylo to zvláštní teda, jo? Bylo to pro mě zvláštní, tak já jsem jako to video, já jsem se hnedka za lineou, měl jsem tam obrazovku a měl jsem jakoby komentovat jenom, co se stalo, takže jsem se občas zakoukal, takže to bylo nějaký zvláštní, ale uh, dobrá zkušenost. Hledáš na výkoně, jo? Nábor dělám, no. <laughs> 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 jo, jo. No. Je málo, no. Jo, je to málo. Ty půjdeš do důchodu za chvíli, budeš koukaný. Hmm. Musíme to točit, no. Tak třeba někdy, no. Jo, třeba někdy. Já vám pomůžu někdy. málo přijít. Jo, tak super. Jak no. Tak Bůh ví, jestli vůbec jako budeme tender. <laughs> no, hlavně tady neřeš tender ještě, prosím. Já to neřeším vůbec, vůbec. Co ještě? Máš něco je na srdci? Ne, já jsem to vzpomínal tehdy, já, byl, že byla velká sranda, když jsme byli spolu tady. to jsme hráli ten fotbal golf na Strahově, vždycky před tréninkem. Jo, jo, jo. jo tak to, my jsme toho zažili s Kubou docela dost, ale jako už je to docela dlouho, vej, Už je to další dobu, no. No. A ještě jedno téma otevřu, který se teďko řešilo v posledních dnech celkem žavě, Národňák. Máš to ještě v hlavě, že by se chtěl do Národňáku vrátit? Je to tvoje ambice? tak samozřejmě to je moje ambice, chtěl bych se tam vrátit. Dělám maximum, hlavně já jsem šťastný, že jsem zdravý, že jsem se dal dohromady a teďka získávám tu důvěru, sebevědomí, všechno. Takže uvidíme, co bude, ale jsou to moje ambice určitě. Máš dobrý číslem na jako 14 zápasů, 5 gólů. Mm. To je docela dobrý průměr gólovej. To je opět víc než já. A už ten má startu víc než ty. A to mě ještě Kuwait, no, to mě, to mě mrzí, že mi tam neuznali ten, jsem měl nakročeno na hat a tam mi, tam mi to odmával pomezní, že jsem fauloval hráče, takže to mě mrzí. Zářes, no. jo? Mm. Mm. To je křivda, to cítím jako křivdu trošičku. Tomáše. <laughs> Taky mi to napadlo. Jo. Nech, ne, nechtěl jsem to zmiňovat, protože pak už nám příště žádný hosta nepozvou. Tak, je to dobře? A co? Je to dobře, CEO. Jo. Zdravíme Tomáše Křivdu. Jo, zdravíme Tomáše. <laughs> no, tak finito? No já přemýšlím, jestli mám ještě nějaký vzpomínky, ale mám nějaké vzpomínky, které potom tady můžeme. Si nemůžeme. <laughs> to, <laughs> to jsi měl připravit předtím. <laughs> ne, mám, ale asi, asi, myslím, že sice už by to byla doba promlčená, ale já bych to asi nechal, nechal no. ladem. No. nemá cenu se v tom asi víc patlat. To je všechno, Davide. Jo? Může se odhlásit. Ne, já tě se odláš, ty se odlaš, já piju Ne, Kubo, my, ti, my ti děkujeme, že jsi přišel. Držíme palce, ať máš víc podobných výkonů a i těch gólů, jako směl měl teďka proti Budějovicem. Já myslím, že přijdou, hlavně to zdraví, tak to už teďka samozřejmě nejenom teďka víš, že bez toho to nejde, ono pak může dělat, co to chceš, tak. ale jako na tom kole se to úplně jako šlapat nikomu moc nechce. A taky držíme palce samozřejmě s malým Kubou. Děkuji moc. jak se ti hraje v Pumách? To se na mě, já Jo, já jsem spokojený moc, takže jsme nedávno prodloužili smlouvu, takže teďka budu pokračovat. Viděl jsem, jaký máš teď typ? No, Ultra, ale oni teďka je nejnovější typ, ale ten mi tolik jako nesedí. Mě tu botu trošku udělali. ne, ne, Ultra, ale mám tu starší kolekci. Hmm. Já čekám, až vytáhnu svoje zelený. Jarda zelený. Ultra. Nech si je na polici se vyjde. Jak jo. jsem s nimi hrál včera? Ty zelený, to, to, je jo. ten starší. Ty, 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 ty jsou, ty no. jsou dobrý, Ty jo. mám já taky. No. Jo, nejmarovský. No, ty, tak ty nejmarovský. Ty jsou, ne, David, David má nejmarovský. Futurey. Já, no, nejmarovský. David má, já nemám, já mám taky ultra. No. Jo, tak já mám futury. Hmm. No, no, no. No. Ale David, ty má nevytáhnu vystavku. potom. Ne, nikam je nevytahuj. <laughs> jsou dobrý vytáhnu tam, vytáhnu kde jsou. Je, vytáhnu je, kam video, ving, to ještě nevím. No, <laughs> jako Realtop skončil, tam jsem měl opět pozvánku z rok a nějak se nestih. Jo, Takže pravda. super, dík za podporu. Na, na fucálky, tam mám taky zelený, hmm. sálovčičky. Hmm. No ale Kubo, ať ti to kope a ještě mám před sebou preview. Vy ještě samozřejmě mezi tím budete mít, jak jsme už zmiňovali, zápas s Rangers, ale zkusíme trošku natýzovat na to další kolo Fortuna To se řekne krásně. Hmm. Díky, můžete nás v prevíčku sledovat samozřejmě ve středu na o tv a potom na audio platformě nebo na YouTube ve čtvrtek. A díky moc za odběr, věřím, že ten dnešní díl tady s Kubou se vám líbil. Samozřejmě asi převážně Spartanům, ale myslím si, že i Slaviste, někteří doufám, ocení, že si byl výřečný a možná si trošku dal nakouknout do toho, jak to ve Spartě teďka děláte a ještě jednou přejeme good luck. Já děkuji za pozvání. Díky, že přišel. Mějte se krásně, ahoj.